Slyšíme se, slyšíte mě? Žádný kodex, výborně. Jsem aspoň rád, že funguje chat. Dlouho jsme se neviděli, tak nevím, co funguje nebo nefunguje. Tady ještě dám. Fuck sake. Dejte mi chvilku, prosím vás. Tak. Krásný. Krásný, super. Jo, musím se zase naučit, že takhle na streamu musím reagovat. Zvuk OK, super. Jak se mám? Mám se relativně OK. Byla to dlouhá doba, fakt jsme se neviděli dlouho. Ale nějak jsem to úplně nedával, řekněme, takže se vidíme až takhle po delší době. Dneska si jdem ty tyranidy, respektive dojedem tyranidy, abychom příští rok mohli začít něco lepšího, něco šťavnatějšího, řekněme. Protože na rovinu ty tyranidy už se za mě táhnou taky docela dlouho, takže těším se, že to dneska uzavřem. A na příští rok si vymyslíme něco dalšího. Jak asi vidíte? Ne, v pohodě. Něco budu mít pro tebe. Jsem zvědavý. Jsem zvědavý, vím, že jsme se o něčem bavili, jestli to je ono. Tak na to bych se případně podíval rád. Každopádně, jak vidíte, tak jsem tady zatím sám. Protože Tommy se na mě prostě vysral. Respektive nevysral, ale řekl, že přijde později a jako nespecifikoval kdy a řekl mi to hodinu předem, takže. Takže Tommy se tady nějak objeví, mezi tím to jako kvalitu musím utáhnout sám, což v jednom člověku takovýhle téma si myslím, že bude jako mňamozní. Chvíličku držte. Nechybí tam tě taky, ahoj, ahoj. A jo, takže asi tak, no. Takovéhle je momentální situace. Takový je momentální plán. Jestli se nepletu, my jsme posledně, což už je delší dobu zpátky, vlastně jsme tam měli ten stream herní a pak to nějak utichlo. A já jsem blbě označil video, nevadí, v pohodě, všechno je cajk. My jsme vlastně dojeli, pokud vím, druhou tyranickou válku. To znamená Yanden a Ultramarines to Electric Boogaloo. Takže dneska asi nebudem moc to protahovat tak, abychom to nějakým způsobem stihli. A dáme si High Fleet Leviathan. Je tady možnost toho v případě, že bychom nestíhali, že ten stream můžu trošičku protáhnout dneska, ne jako o prostě 4 hodiny. Ale tak o půl hodiny, hodinku si myslím, že bychom teoreticky mohli být schopný. Nep, zítra nejdu do práce, to znamená, jako nehledě na to, jako kolik nám toho bude chybět, dokonce v době, kdy standardně končíme, tak si myslím, že jsme schopní to dneska dojet celé. Jedem do rána. Takže tak, no. Tak a teď se musím zase dostat do běhu a zjistit, jak se ten streamovací nesmysl dělá. Protože úplně na rovinu jsem z toho trošičku vypad. A jsem upřímně zvědavý, jak to půjde, protože nevím. Fakt netuším. Ale zkusíme to. Takže přepasujem kameru. Nep jsem se zase zvednul.
Co vy, jak se máte? Jak se těšíte na svátky vánoční? A co je u vás nového? Dlouho jsme se nebavili, dlouho jsme spolu nekomunikovali. Je nás tady v tuhle chvíli 6, tak přemýšlím, jestli ještě chvíli počkat. Jdeš z práce, úžasný. Nemáš rád Vánoce, to je skvělý. Já jsem se ve finále, nebo ne ve finále, ale nakonec to vychází tak, že na Vánoce nebudu v Čechách, budu v zemi, kde Vánoce slaví v trošičku jiný čas a nakonec se budu vracet předtím, než budu v té dané zemi slavit Vánoce, takže já jsem vlastně letos bez Vánoce, nemusím to říkat. Petře, co ti přišlo za army? Co ti přišlo za armádu? To jsem upřímně zvědav. Tak než případně Petr odpoví. Je nás tady sice 6, ale... Jo, Castle a Sisters of Silence, to je dobrá kombinace. Já nad Sisters of Silence jsem nějakou dobu přemýšlel taky, ale nakonec vyšly sestry bitvy, takže jako lepší, no. Takže nakonec z plánovaných Sisters of Silence nebylo vůbec nic. Neotox si píše, že si musí koupit nový PC kvůli Total War, předpokládám Total War 3. Jo, Total War Warhammer, dobrý, sorry. Musíš... jako některé ty mechaniky nejsou špatný, ale jako nový počítač bych kvůli tomu asi úplně nekupoval. Dvojka si myslím, že jako... stačí, jako Total War Warhammer 2. V tuhle chvíli, i když s tím datáčem Champions of Chaos, tak tam už nějaký potenciál je. Takže toho se teoreticky můžeš držet. Ale pokud vyloženě chceš, pak rozjede a ten svět je mi. Doufám v to, ale momentálně jsem v procesu toho, že vždycky počkám, až vyjde něco do toho dvor trojky. Nainstaluju to, něco málo si zahraju a pak to zase odinstaluju a čekám na další content, no. Těch variací, jak Petr píše, je tam fakt relativně málo, až teda se to trošičku, speciálně teda vlastně chaosácký frakce, tak se trošičku spravili tím Champions of Chaos datáčem. Už doma na svém PC, ale občas mi to padá. Fakt ti to padá, s tím jsem se ještě nesetkal. A jak se nám... Ne, dobrý, v pohodě. To mi hlásí, že za chvíli je tady Adraxovo kladivo, vítám tě, ahoj. Vítám i všechny... Slabý PC, fair. Vítám i všechny ostatní, kdo tady potenciálně mohou být. Se to dá hrát za říši. Hele, říše není špatná, je to tak jedna z věcí, kterou jsem vyzkoušel jako první. Akorát, že ta říše je jako těžší, než byla ve dvojce, no. Speciálně, jak mají hnedka za rohem Festuse a Festus je samozřejmě jako, je to v podstatě nová frakce. Takže jako je neuvěřitelně jako naspeedovaný a vypořádat se s nimi je obrovský problém. Takže to jsem si upřímně neužíval. To mě upřímně fakt nebavilo. Kataj mi přišla hrozně, tak jako ona má být želví, že jo, prostě jako schovávat se za zdí. Ale ten Kislev je proaktivnější, je to jako bavil mě rozhodně víc. No, to mi hlásil, že za chvíli je tu, než dorazí, tak tady pořád máme Gene Stealera a já začnu asi rovnou, nebudeme dál čekat, jo, klasika, hele, taky jsem si tím prošel minulý týden, takže naprosto ti rozumím, co se chřipek týče.
To mi teda hlásil, že za chvíli tu, já asi začnu pomalu bez ní, aspoň takový ten úvod. Ať se trošičku posunem, jinak jsem si samozřejmě ten lord nějak pročítal, asi nepůjdeme úplně do detailu, protože je to hrozně rozvitý a rád bych to stihnul za dnešek, nemám problém to protáhnout, ale zase jako nechci, aby to byla epizoda na 6 hodin. Ne, v tom případě by to byly epizody 2 a to by šlo trošičku proti tomu, co jsem si slíbil. Nehledě na to, taky jsem neměl úplně čas jako já jsem do toho detailu šel, ale jako našprtat se to, takže spíš jakoby mě sem tam něco napadne. Tak jo. Takže v tuhle chvíli máme tři války s tyranidy. Jedna dopadla ještě relativně dobře. To byla válka s Highfleet Behemoth a bitva o Mekrake. To byl vlastně první kontakt s tyranidy. Tam ultramariňáci přišli o v podstatě celou první rotu, což je obrovská ztráta pro jakoukoliv kapitulu. Ve druhé válce tak se ultramariňáci vrátili, aby porazili Highfleet Kraken. Pak nakonec se teda ukázalo, že Highfleet Kraken dokázali porazit jenom proto, že Highfleet Kraken se rozdělila na dvě části a druhou část za neuvěřitelných ztrát, za prostě 4 z 5 Eldarů, porazil Craftworld Yanden. A já se omlouvám, já si teďka ještě pročítám ten chat a já na to nebudu reagovat, já nechci. A samozřejmě vlastně potom, co Imperium porazilo Highfleet Kraken, tak si zase jako poplácalo po rameni a řeklo si jako good job, job well done, dobrá práce, hezky jsme to udělali. Neoběhlo ani 5 let a Inquisitor Cryptman začal postřehávat, že jako pravděpodobně se další flotila blíží ke galaxii. A on vlastně Cryptman udělal, já se omlouvám, možná budu trošičku mluvit zahleněně. Minulý týden jsem byl taky trošičku nachcípanej a co se jako nějakého zahlenění týče, tak jako furt to není jako 100%. Takže se omlouvám, ale posunem se dál. Cryptman vlastně začal pozorovat znova známky toho, že Highfleet se možná blíží ke galaxii, takže udělal něco, čemu on sám říká, myslím, že to bylo Cryptman Census. To znamená, že on doslova a do písmene obvolal vlastně všechny dokumentované planety na jižním okraji Impéria. A tady je myšleno opravdu všechny. A světy, které jako neodpověděly, tak víceméně začaly vytvářet jako systém, v podstatě takovou mapu, a podle toho vlastně Cryptman dokázal určit, že ano, v skutku další flotila tak dorazila na kraj galaxie. Tohle bylo, prosím pěkně, ještě jednou připomínám, po 5 letech, co Highfleet Kraken byl poražený. Takže vlastně jako za chvilku, a v ten moment tak Cryptman začal jako opět trošičku panikařit. Speciálně proto, že speciálně proto, že tahle flotila tak víceméně jdem kreslit na vzduch, ale takhle máte galaxii a vlastně ty flotily, vlastně Kraken a Behemoth, tak přišly vlastně takhle jakoby z kraje.
tahle ta nová, která byla pojmenovaná Highfleet Leviathan, tak takhle když máte galaxii, tak přišla vlastně ze spoda. A čímž to jako způsobovalo docela problém, protože tím tahle flotila dokázala zaútočit na mnohem světů, vlastně na mnohem víc světů než ty předchozí. A zároveň vlastně tím, že jako jak jsem to tady ukazoval, takhle ty dvě, řekněme, hlavní křídla, tak takhle to přibližně vypadalo. Neb Highfleet Leviathan se rozdělil na dvě hlavní ramena, čímž vlastně pokryl obrovskou plochu galaxie tím, čím se říká Shadow in the Warp, a vlastně hrozil, že vlastně, když to ještě jednou takhle ukážu, takže že ty dvě ramena tak vytváří v podstatě spáry nebo čelisti. A ty čelisti se takhle jako hrozil, že se můžou zavřít vlastně na velkou část galaxie. A to jako způsobu, jako pár lidí se docela zapotilo, když tohle sledovali. A vlastně Imperium opět a zase bylo na poplach. To mi vidím tě, akorát tě neslyším. Chviličku... Jsem doteď ještě nic neříkal. Jo, výborně, no, super, super. Jenom, že jsem tě tady viděl a jako byl jsi tady vlastně úplně k hovnu, takže... No, tak jako by celou dobu, že? Jo, tak v pohodě. Tak, fajn. Ahoj? To šlo takhle jednoduše, jo, paráda, ty jo. Dobrý. Je vidět, že je to profesionální. No, je hrozně profesionální. Ještě furt jsem zahleněný, takže jako myslím, že kvalitka vyprávění bude jako bellissimo. Máme se na co těšit. Zrovna jsem se bavil o tom, že to, že Leviathan vlastně zautočil ze spoda z galaxie a Draxovo kladivo teďka píše útok na měkký podbříšek, to jim poradil Churchill. Tady bych jenom doplnil, že to asi úplně nedopadlo tak, jako to bylo plánované, protože Imperium se nevzdalo po tom, co tyranidi zabrali Sicílii. Just saying. A Sicílie tou dobou nebyla tak důležitá, takže ono to bylo v pohodě. Ale mohla být. Ale jako vlastně ne, protože tak jako když nemáš oceán, tak nemáš Sicílii, to je jako základní problém. Fair, velmi fair. Což mi mimochodem, to mi mimochodem připomíná vlastně koncept, vymyslel nějaký německý vědec, mám den za někde před první světovou válkou, a pak se toho chvíli chytli na náckové, že vlastně jako přehradí Středozemní moře a vlastně jakoby vysejí z té plochy Středozemního moře veškerou vodu. Ta obrovská hráze, která vlastně bude v místě, kde je Gibraltar, tak bude jako vyrábět úplně retardovaný množství energie. A vlastně v tom vysušeném prostoru, tak jako budeš moc prostě pěstovat strašné množství dalších obilovin a takového. Nikomu už, ale jako, nebo minimálně tomu člověku, který s tímhle tím nápadem přišel, tak už úplně nedošlo, že jako Středozemní moře je v podstatě to jediné, co drží Saharu na uzdě, takže jako by to asi způsobilo trošičku problémy. To je jenom taková vsuvka, když jsme byli u Sicílie. A u toho, že bez moře není Sicílie. Takže tak no, tak dobrý, tak já už se asi můžu jít. Dobrý, každopádně tady jsem nějak popsal, jak to... vlastně, jak tahle nová invaze vypadala. Ještě sem dohodím obrázek jenom, abyste viděli. Uložit obrázek. Samozřejmě jsem si to nestihl připravit, neb jsem opět a zase spěchal. Ještě bych se k tomu vyjádřil nějak, ale úplně se mi nechce. A nepokládám to za... to by byl problém budoucího lidstva. Ano, přesně tak. Hned to bude...
Sergejov, teď úplně nevím, Adraxovo kladivo, co nám, nebo co ti myslíš? Tak, hned to bude, nic, tada. A ještě to dáme na pozadí. Fuck. Už to bude. Tada. A tohle tady zůstane na věky. Je takhle. Já si Jurgel. OK. Cool. No, takže takhle nějak to vypadalo. Jak jsem teda říkal, způsobilo to trošičku pot na čelech mnoha, ale ať se zdálo, že vlastně jakoby zprvu ta, jako to bude velmi velmi jednostranný, neb ta jako flotila byla jako naprosto obrovská, tak úplně tak jednostranný to být nemělo, ale zase tam byly určitý faktory, se kterými se úplně nedalo počítat. To znamená, dneska si projedeme vlastně osud jednoho toho ramene. Konkrétně si povíme o bitvě o Tarsis Ultra. Pak zmíníme Octarianskou válku, Octarius War. No a pak, jako, když se bavíme o High Fleet Leviathan, tak se musíme jako zmínit o bitvě obál. Takže to je víceméně takový úvod dneška. A asi se na to můžem pomalu vrhnout. Tomi, chceš to ještě nějak doplnit, než jakoby začneme ten hlavní tah, to hlavní téma? Jo, asi, já nevím, kolik jsi to přesně řekl, ale... Hele, nic moc. Jo, ok. Tak jenom, nevím, jestli jsi to zmínil, ale High Fleet Leve, ten byl právě přesně, jak jsi jako říkal, že zautočil vlastně ze spoda té galaktické roviny, tak to byl ohromný průšvih, protože se objevil do určitý míry hrozně blízko Terry. Ne jako tak, že by se objevil přímo na Prahu Imperiálního paláce, že by tam jako najednou vyskákali ty lidi a začali požírat věže paláce, ale právě tím, že nepostupoval ze strany nebo z boku vlastně té galaktické roviny, tak to riziko toho, že by se mohl dostat hlouběji a hlouběji do vlastně v podstatě do domoviny lidské rasy poblíž systému Sol, nebo spíš možná sektoru Sol, tak ta hrozba toho Leviathanu byla ještě o něco větší než těch předchozích dvou flotil, teda není. Jo, já potom, nebo já to vlastně, to, já to vlastně můžu říct teď, že jako tam se to potom i projevilo tím, že na Terře tak byl objeven Genestealer Cult. A bylo to vlastně jako obsahem jedné krabice Genestealer Cultu proti, a teď myslím, že to byl Adeptus Custodes. A ten lore toho měl mít jako obrovský implikace a samozřejmě po vzoru Games Workshop, tak pokud vím, tak to nešlo vůbec nikam. Takže to je fajn. Jenom taková to, taková vsuvka, no. Ale asi se můžem vrhnout na tu válku samotnou. Začneme s bitvou o Tarsis Ultra. Tarsis Ultra je planeta, která víceméně stála v cestě tomu Tyranidímu voji, který mířil právě velice, ale opravdu velice blízko Terry. A který dokonce vlastně jako vstříc Terře zrovna směřoval, takže v podstatě jako jedna z mála planet, která stála v cestě mezi High Fleet Leviathan a přímo Terou, tak byla tahle planeta. Aby to nebylo trapný, tak
na té planetě, nebo vlastně hlavními obránci té planety byli ultramariňáci, konkrétně čtvrtá rota pod velením Uriele Ventrise. Je to obsahem, pokud vím, jedný ze série knížek o téhle postavě. Já jsem upřímně viděl jenom tu první knížku, což je Nightbringer. Ale mám za to, že vlastně tahle bitva o o Tarsis Ultra, tak jako je právě taky taky součástí téhle série. Ale nemůžu to jako na 100% potvrdit, ale potom se zkusím dohledat, třeba by se mi to povedlo. Nevadí. Hezky, Jakube. Hezky, Jakube. Trochu tematické, protože na balu jsou Blood Angels, Sanguinius, Imperium Sanguinius, Sanguinal, a to jsou Vánoce. Krásný. Sanguinale. ach jo. Ale jo, o tom si budeme povídat tematicky vánočně. Great Horn Dread Day. Hey, Merry Christmas. No. Funny. Very. Funny. Tak, na Tarsis Ultra se sešla, omlouvám se, za jeden a půl dne jsem fakt knížku nestihl přečíst, takže nevím úplně jakoby ty základní implikace toho. Ale hned potom, co se Kripman dozvěděl, že jako hrozí opět problém s Tyranidy, tak a vlastně potom, co zjistil, že vlastně jeden z těch vojů míří přímo na Teru, tak rychle spěchal sám na Tarsis Ultra. A vlastně potom, co tohle bylo zjištěno, tak se na téhle planetě sešla docela jako snůška všelijakých jako zvláštních postav. V čele nich teda stali ultramariňáci a jejich kapitán Uriel Ventris. Po jejich boku stály vlastně další kapitula, což byly Mortifactors, omlouvám se. A v čele s Kaplanem Astadorem. Tahle celá jako skupinka nad lidí byla podporovaná tady je to 10th Logres. Předpokládám, že to je nějaký regiment. Něco na ten způsob, protože další v řadě je regiment Death Court of Creek. Dále PDF regimenty, tedy opět Planetary Defense Force. Zároveň se účastnil i dobrý večír. Se účastnil i sám Inquisitor Kripton, který víceméně všem dělal, nebo všem říkal, co mají dělat, omlouvám se. Nevím teda konkrétně, kolik jako jedinců se jako aktivně účastnilo boje, ale já se teda přiznám jako z toho, co je tady vypsané. Jo, potom omlouvám se, ještě je Death Watch Kill Team a Imperial Navy Strike Force, ale z toho, co je tady vypsané, mně to přijde jako kriticky málo na poražení jako jednoho tendru High Fleety. To se na mě nezlob, ale prostě rota mariňáků, nespecifikovaný množství jiných mariňáků, jo, sorry, taky rota. Potom všeho všudy dva regimenty imperiální gardy, jeden kill team a nějaký PDF, jako nevím. Je to docela málo, no. Tam jako možná prostě bychom to mohli svít na to, že Kripman opravdu věděl, co dělá, ale... Jakoby jenom jak to člověk řekne, tak mu to přijde takový zvláštní, že jo? jako upřímně, když takhle čtu ty počty, tak jako asi si tu knížku budu muset přečíst, protože to absolutně nedává smysl, protože oni jako nahypujou, že prostě jako Kraken a Behemoth, tak v podstatě jako se musela sejít celá kapitula, aby prostě, optimisti, ano. Je důležité mít na to ten správný nadhled, protože jako jinak nevím, jak to opodstatnit. Ale říkám, jako oni prostě nahypujou, že jako potřebuješ celou kapitolu, aby se porazil, a tady dvě roty v pohodě, cajk. Není problém, brácho. Ono to určitý mi nemohlo hrát roli to, že se jak Ultramarines, nebo že Ultramarines se s už potkali,
a Cripman věděl zhruba jak na ně a ty jednotky Death Watche, nebo ty jednotlivci Death Watche byly vyloženě specializovaný na to, aby dokázali právě tím, že byli pod vedením Cripmana nebo hodně blízko spolupracovali s Cripmanem, tak byli v podstatě připravený na to, co je tam čeká, protože hlavně u Behemota a částečně i u Krakena, tak to pořád bylo jako relativně nový nebezpečí. A do určitý míry bych se nebáří, že Mortifactors to jsou taková speciální kapitula, která jakoby nemá vůbec problém absolutně s ničím, co na ně galaxie je schopná poslat, a teda evidentně i to, co je mimo galaxii. Ale jo, jako je to málo, no. Ono teda jako, když se na to teďka koukám, tak ono to dává smysl, protože jako teď se dostaneme k tomu, jak jako ta bitva o Tarsis Ultra byla bojovaná. Protože to je prostě totálně asymetrický bullshit, jako. Mhm. Tak no. Oni vlastně plánem bylo klasika, držet tu Trinity flotilu ve váku, co nejdýl to půjde. A za tímto účelem tak se ty obránci zaměřovali na jakoby likvidaci konkrétních highshipů. Nebo jako primárně highshipů, aby víceméně snížili ty celkový počty, které Tyranidi jsou schopní jako do boje nasadit. Hned ale jako od začátku tak tam začaly vznikat trošičku neschody. Hned to bude. Takhle. Tyranidi se vyloupli v systému a sežrali hnedka první planetu. Mezi tím, co ty Tyranidi jako mončovali na planetě, tak obránci jako zautočili v rámci protiúderu. Tam se jim teda, jak jsem to pochopil, tak víceméně jakoby necentralizováním, ale jakoby srocováním veškeré síly do jednoho tahu, tak se jim povedlo zničit jeden high ship, což není zas tak špatný. Myslím si, že na začátek je to dobré, jejich 6 z 10, jako velmi, velmi kvalitní, velmi dobrá práce. Prosím? To je za 3. Jo, co celá za 3, no. No ale tady vlastně vznikají ty první neschody, kdy Cripman chtěl vyhodit do povětří další svět, který měl být na řadě, což byl svět zvaný Chordelis. Konkrétně Uriel Ventress jako byl vehementně proti a prostě odmítal jako takhle ničení světu. Je to trošičku foreshadowing tomu, co se dělo jako o chvíli později, ale k tomu dojdem. Ne. A Ventress vlastně měl jakoby připravenou jinou možnost, jak teda nejde zpomalit a způsobit jim ztráty, konkrétně, že chtěl vyhodit do vzduchu plazmovou rafinérii, která víceméně jako existovala v mezihvězdním váku, což jako takováhle budova. Jenom připomenu. Všechny budovy ve 41. miléniu existují na takzvaný retardovaný stupnici velikosti. To znamená, že jako ať se zamyslíte nad čímkoliv, speciálně když je to jako ve váku vesmíru, tak je to prostě stupidně obrovský. Tahle rafinérie tak jako ta z toho nijak jako nevybočovala. Byla to jako obrovská budova, to znamená, že jako v moment, kdyby se jí někdo rozhodl vyhodit do vzduchu, tak to způsobí výbuch, ale jako pořádnej. Takže Ventress jako se prostě rozhodl, že s tímhletím, s touhletou alternativní cestou, tak jako bude pokračovat. Tahle jako alternativní cesta měla úspěch, ale
vlastně Kritman Ventry se obešel a vlastně za asistence kapitul, vlastně ty roty z kapituly Mortifactors, tak jako odbochnul tu planetu stejně. Což jako upřímně Ventry se moc jako nepotěšilo. Myslím si, že to, že už se jako s lidma dohod i líp. Historicky. Petře, spíše otázka je, co není rezervované velké ve 40K. Chajdy, ve kterých žijou normální jo, retardovaně velké, omlouvám se. Takový ty corrugated iron chajdy, ve kterých žijou jako normální zaměstnanci manufaktora. Ty nejsou retardovaně velký, to je pravý opak. Ty jsou zase retardovaně malý. Ale pořád velký, porovnání, co známe z našeho světa. No, jako když hraješ třeba konkrétně teďka Dark Tide, tak jako ty bivaky nejsou úplně obrovský. No. Každopádně jako tady vlastně u té planety Chordelis, tak Kritman vlastně začal ten exterminátor Spree, který měl být později velmi populární. Jinak teda ten trik s výbuchem té rafinerie, tak vzhledem k tomu, že to bylo úspěšné, tak to zkusíme zopakovat. Akorát jako základním pravidlem při boji s tyranidy je, že jako dvakrát nestoupíš do stejné řeky, neuděláš dvakrát to samý. Tady teda udělali dvakrát to samý, taktický genius Ultramarináku se prokázal, udělali dvakrát to samý a jako dost šeredně za to zaplatili. Protože jako zkusili ten samý trik s rafinerií zahrát znova, aby tím vlastně zničili další hive ship, ale tyranidi už vlastně na tuhle možnost byli připravený. Ten plán jako totálně jako backfirenul a v podstatě zdevastoval flotilu, která systém chránila, takže jako ve finále jsme se stejně přesunuli jako k té planetární invazi. Chceš to nějak doplnit? Ne, takhle to je velice krásně popsaný, jo. Krásný, jo. Super. Co, Neo, tak si prosím tě, co z Blood Ravens? Co? Vysvětli se, prosím. Explain yourself. Biač. Dobrý, no takže válka ve vesmíru dopadla pro Imperium velice dobře a přesouváme se přímo na Tarsis Ultra, která byla v obležení jako po několik týdnů, což vzhledem k tomu, jako kolik obránců na té planetě bylo podle v tomhle případě Lexikána, tak jako se divím, že vydrželi tak dlouho, ale jak jsem říkal, on vlastně Uriel Ventris a jeho společníci tak jako nebojovali úplně standardně. To se vlastně ukázalo při té samotné bitvě o Tarsis Ultra, kde Ventris vedl kill team Deathwatche. Mimochodem Ventris byl po určitou dobu také součástí Deathwatche. Takže ten vlastně jako ty zkušenosti s bojem jsem záky měl. A vlastně společně s Kritmanem tak vlastně připravili plán a to, že Ventris za pomoci Deathwatche získá Lictora. Konkrétně to musel být Lictor vlastně z první vlny té invaze. Specificky kvůli tomu, co se mělo dít dál. Tohle se Ventrisovi povedlo. Povedlo se mu zajmout jednoho živého a funkčního Lictora. Na základě vlastně poskytnutého genetického kódu toho Lictora, tak Magos Biologist, konkrétně
který se jmenoval tyhle ty jména. Vianco Lokar, vlastně z genetického kódu toho lektora vytvořil v podstatě biologický mor, který jako v jakýmkoliv tyranidovi vlastně z těch fouzovkách prvních generací, tak vlastně toho tvora dokázal poslat do, tady je to popsané jako hyperevoluce. A víceméně, jakoby jak ta bytost extrémně rychle evoluuje, tak její metabolismus to přestane jako stíhat, přestane dávat a tu bytost to zabije. No a plán byl takovej, že oni chtěli vlastně tenhle ten mor nebo tenhle jed chtěli způsobit, aby se jim nakazil Nornqueen. O Nornqueen jsme se tady už nějak jako částečně bavili, jsou to obří stvoření, který víceméně tvoří jako srdce každý Highfleety. V moment, kdy zemře Nornqueen, a teď mě prosím tě, to mi když tak doplň, ale mám za to, že není možný, aby se tyranidi dál rozmnožovali, respektive ne v tak velkém množství, v jakém jako potřebujou. Nevím teďka úplně přesně jak to bylo, myslím, že v chatu je když tak Nechy, který mě když tak doplní. Myslím si, že to bude když tak na Nechy otázka, ale pokud se nepletu, tak bez Nornqueen, tak se nemůžu množit vůbec. Ale nedá bych kecal. Jasně, já právě, co se tohle týče, tak ten Lorde, tak aspoň jako z toho, co jsem vysledoval, tak je takovej jako neurčitej, no. Respektive přijde mi, že se to, z toho co čtu, možná, že jako mi jenom blbne paměť, ale z toho co čtu, mi přijde, že jako to se mění každou edicí, ale poprosím, když tak, pokud by někdo věděl v chatu, jestli by doplnil. Každopádně, jako Uriel Ventrist, Ultramarňáci, Death Watch Kill Team a teď jak se znova jmenovala ta kapitula? Mortifactors, děkuju. Se vydali na jako bezvadnou cestu do Hive Shipy, ve který se právě nacházela ta Nornqueen. Téhle vlastně malé, relativně malé skupině lidí, vzhledem k tomu proti čemu všemu jako museli stát, tak se podařilo dostat se až k Nornqueen a vlastně administrovat ten jed nebo ten mor. A vlastně ten plán fungoval. Nornqueen se podařilo zabít touhle formou a postupně a víceméně tady je to popsané jako v podstatě jako lavina, tak víceméně se začala jako povolovat kontrola Hive Mindu na těch bytostech celé té flotily a vlastně se začaly jako doslova a do písmene pouštět do sebe jak vlastně ty jejich jako přirozené pudy začali převládat nad silou té Hive Mind. A tímhle vlastně ve zkratce se podařilo jako v podstatě kompletně vyhladit jeden celý tendril Highfleet Leviathan. Jenom doplním, po téhletý akci z těch, nevím, možná několika set mariňáků, tak jich vlastně zbývalo, nebo na nohách jich stálo jenom 16. Není teda specifikováno, kolik jich bylo jako specificky zraněných a kolik zabitých. A co bylo ještě důležitější, tak vlastně jenom zase ukážu. Takhle máme galaxii, takhle máme ty dva hlavní tahy Highfleet Leviathan. A řekněme, tady je Terra. Vlastně ten jeden tendril tak v podstatě uzavíral jednu celou část
komunikace mezi vlastně mezi Terou a světy za tím ramenem Highfleet Leviathan. S tím, že se podařilo vlastně porazit jedno rameno na Tarsis Ultra, tak se vlastně otevřel jako prostor a dalo se znova odpozorovat, jako jak na tom, které systémy jsou, minimálně se s nimi dalo komunikovat. Takže to je vlastně jako jeden tender poražený, ale jako nejsme zdaleka u konce. Jo? Tady to není tak úplně jednoduchý, jako to třeba bylo u Highfleet Behemoth. Naopak se to začne teď trošičku komplikovat. Možná Tommy, jestli to chceš vzít chvíli ode mě, já se potřebuji nadechnout. Jen dech, ono se to hodí. Tak já dneska nebudu příliš použitelný, ale uvidíme, co se dokáže dostat, jestli vůbec něco. A já jenom, kde jsme skončili. Zrovna jsme dojeli to, takže. Gucci. Jsme skončili Tarsis Ultra? To ne, nebo jo? No, za mě jo. OK. No, tak jo, v tom případě, Tarsis Ultra teda, no, jakoby příběh, no, respektive příběh Tarsis Ultra tímhletím, ale bohužel neskončil, nebo respektive takhle. Ventris a ten Chaplain z Multifactoru, jakže se jmenoval, připomeňte mi to někdo. Jmenoval se, určitě. Abantes, je to on? Určitě to bude on. Počkej, já to musím zjistit. Ne, to bylo ze čtvrté roty. Astador se jmenoval. Jo, tak to jsem nechtěl. Že vlastně respektive to vítězství v uvozovkách, vítězství na Tarsis Ultra bylo takový relativně hořkosladký za první, protože strašně moc mariňáků padlo během téhleté bitvy. A i taky proto, že Ventris a právě Lysané, což by měl být kapitán čtvrté roty ultramariňáků. Omlouvám se, tady jenom bude asi nějaký trošičku úf, protože tenhle... Houby, ne. Protože, hele, kapitánem čtvrtý kompany byl právě Uriel Ventris. Kapitán Ideus, tak byl jeho předchůdce. Ideus? Zase kdo je Ideus? Hele, jo, dobrý, nevadí. Měl bych mít spát, asi řekl bych. V pohodě. OK, jo, tady, počkej. Řinku, hned to bude, hned vám to zjistím. Možná jsem se do toho trošičku zamotal, jak se ještě komu. Jo, Pasanius Lysané, veteran, čtvrtý roty Ultramarines, tak protože se přidali vlastně k Deathwatchi, aniž by to nějak jako prodiskutovali s kýmkoliv, tak nakonec byli, teď mě jdeš tak opravte, hezký, pěkný to máš. Byli v podstatě byli nahlášený za porušení Codexu Astartes a byli do určitý míry poslaný do exilu od Ultramariňáků. za porušení Codexu Astartes mi přijde hodně vtipný. No, jakoby jo, protože prostě nepoužili taktiky Codexu Astartes. No to je jedno, takže vlastně to nějakým způsobem... Kde je Leandros? Ne, nějakým způsobem teda vlastně došlo i k tomu, že se ta kapitula, nebo těch pár posledních přežijších v podstatě v úvozovkách rozhádalo samo se sebou. A perfektně. A nějakým způsobem se ta obrana sice byla úspěšná, ale Imperium se vlastně jakoby pohádalo samo se sebou, řekněme. A to dělá furt, to si myslím, že je v pohodě. On to tady autor pravděpodobně Aaron Debin, Aaron Bowden, nebo jak se jmenuje. No. tak,
Tak on to pravděpodobně, no, hele, ať je to kdokoliv, autor pravděpodobně jako to podává jako hroznou tragédii, ale to se děje permanentně, jako, to není nic special. No a Tarsis Ultra skončilo, jako svět Tarsis Ultra tak skončil tím, že se tam objevil Varsmith Honsou z Iron Warriors, který se rozhodl, že Tarsis Ultra netrpěla dost a tak to prostě vyvraždil. Prostě podařilo se mu vypustit obrovské množství toxinů do atmosféry, která už takhle byla dost napjatá přes tu invazi tyranidů, a vlastně celý ten svět, na kterém zůstala poměrně velké množství jakoby obránců, kteří měli dát ten svět nějakým způsobem dohromady, tak tam padly a z Tarsisu Ultra se stal Death World. S tím, že tady byly tam ještě nějaký hrátky s klonama Ventrise přes spolupráci s Imokulabama a těmihle stranama. No. To je skvělý. Takže, takže takovýhle legrace, no. Perfektní. No, on tam prostě se nějak se jako Ultramarines a Iron Warriors prostě neschodli z nějakého důvodu, nechápu. Iron Warriors se neschodli s Ultramaniacama, what? Ne, Iron Warriors se neschodli s Iron Warriors, co si budem. No, jako vzhledem k tomu, jako funguje ten jejich v uvozovkách domovský Demon World, že ty warp smiti, tak se tam vlastně jako stavějí ty pevnosti a řizají se tam mezi sebou absolutně bezdůvodně, jako co? Jo. No, Honsu měl trošku grač na Ventrisa, tak se rozhodl, že všechno, co Ventris považuje za sobě drahé, takže prostě spálí na popel. Nakonec se mu to podařilo. Co se týče těch obránců, kteří zůstali na Tarsis Ultra, tak jejich osud je neznámý, jestli se jim podařilo utíct nebo ne, to se neví. Pravděpodobně ne, jako... Pravděpodobně ne, no, asi tak. No. Nějaký jako regiment imperiální gardy generálie. Takže tohle to byl teda jako definitivní konec Tarsis Ultra. Tohle se samozřejmě se stalo o něco pozdějiš. Ale to se netýká tyranidů. No, já vím, že se netýká tyranidů, ale je dobrý to vědět, že jo. No dobře, takže Tarsis Ultra. Jedna z největších bitev proti Leviathanu. Mm-hmm. A vlastně první, řekněme, do určitý míry úspěšná, i když ono vlastně úspěch v bitvě s tyranidama je i to, že jako vymře několik systémů, aby se jeden ten tendril do High Fleetu zastavil. Na tohle minimálně, co se jako nějakého feelu týče, tak můžu doporučit, pokud vás zajímají battle reporty, tak můžu doporučit battle reporty od Striking Scorpion, který tam jako specificky v některých těch scénářích, oni si vlastně dělali vlastní scénáře, tak v jednom scénáři má, že imperiální garda brání se proti jako postupu tyranidů a imperiální garda vyhrává, pokud dostane do Valkýry jako vysoce postaveného generála a tu Valkýru dostane z mapy a tím jako vyhraje, jo. Takže co se nějakýho feelu toho, co je úspěch při boji s tyranidama, tak doporučuju tenhle kanál. Jako ty to umějí opravdu jako skvěle, fakt mě to baví. Přesně jak píše Jacob, tak úspěch je i to, že přežijete, jako. Pokud se vám povede přežít proti tyranidům, tak gratuluju, jste jako zlatem vyvažovaný veterán. Jo, to rozhodně. Jenom taková, netýká se to tyranidům, vám to říkat nebudu. Tak to řekni, když se to netýká tyranidům. Ne, já to říkat nebudu. Jo, řeknu to, protože to je hrozně fakt, to je totálně jako fucked up část celého lore o Chaos Persmarines, Space Marines. Spersmarines. Spermanic, ano. Jako, funny. Demon Kulaba byl projekt, který právě byl
jakoby vymyšlen a podstoupen Temňomka, jo, to... legii Iron Warriors a především teda pod dozorem Warsmitha Honcu. Vlastně na jejich domovské planetě Medringard v Okuteroru, tak vlastně byl to pokus o vytvoření nových Chaos Space Marines. A byl to takový projekt, za který by se ani... Nebude obrázek. Co? Ne, no tohle to asi radši ne. Za který by se nestyděl ani Fabius Bale. S ním jak pomáhal, nicméně... ne? Nebo si to s něčím pletl? Že s touto prasárnou tak dokonce i nějak pomáhal, nebo si to pletl s něčím jiným, co Fabius Bale vymyslel? Fabius Bale, tak ten pomáhal se spoustou prasáren, ale tohle byla taková roztomilá prasárna, která vlastně se snažila vytvořit nový chaotický mariňáky z vlastně... Prostě představte si, jako kdybyste, nebo prostě bylo to o tom, že v podstatě žena byla, řekněme, jak to říct, dálo by se asi říct, že prostě oplodněna démonem a za pomocí skorumpovaného, nebo vlastně právě neskorumpovaného Gene Seedu, který byl ukraden právě od Imperial Fistu, tak vlastně byla jakoby její jako prostě ona byla mutovaná takovým způsobem, až se z ní prostě narodil chaotický Space Marine. To je prostě hrozně fucked up. Ono vlastně jakoby tato šílenost tak jo, jako primárním jako smyslem bylo zrychlit proces tvorby nových mariňáků. Protože jinak jako udělat jako novýho mariňáka i chaosáckého mariňáka trvá jako několik let a jako pokud ten proces není zrychlený, tak až nevím, třeba 12 let záleží taky na Gene Seedu, který je použitý. No jasně no. S tím, že tady se právě jednalo o to, že byla ta prostě jako ta ženská prostě zmutovala do prostě úplně stupidních proporcí. Mm-hmm. A další album Powerwolf. Nice. Úplně jako do prostě totálně retardovaných proporcí a když tohleto jako prostě ta skorumpovaná děloha v podstatě byla připravená, tak se do ní zašil dospělej člověk, dospělej otrok a o pár dní později se z toho vyloupnul chaosácký mariňák. Dobrý je. Jenom já bych ještě doplnil, že tyhle mariňáci většinou byli dost nestabilní. No jasně, samozřejmě. Extrémně nestabilní, ale jakoby o to jako děsivější byly. A s tím, že právě jeden z těch jako Demon Kulaba zrozených mariňáků, tak se stal perfektním klonem Ventrisa a pak tam byly nějaký ty fuckery s tím, takže tak no. Jako kdo tohle to vymýšlí, tak nevím no, to jako vtipný. Ale je to z jaký je to edice? Jo, to není žádný edice, to je z... Jo, Graham McNeil to prosím tě napsal. Jo, ty vole, co... Já se schválně kouknu, co McNeil... Napsal další... No, McNeil je jako... Co jsem tak jako čet, tak McNeil má opravdu totálně zvrácenou mysl, co se týče Warhammeru. Počkej, já se vůbec nedivil. Já se potřebuji podívat na jeho poblí... Ježiš, to je tenhle. Dobrý. No, takže co tady máme? Hele, Horus Heresy, False Gods, Fulgrim, Mechanicum, Thousand Sons, Outcast, Dead, Angel Exterminatus, Vengeful Spirit, Crimson King, Sons of Selenar a Fury of Magnus. A to jsou ještě docela jemný knížky. Mm-hmm. A on má potom spoustu takových těch, jakoby... No, to jako v rámci Horus Heresy tak je docela měkký, ale co se potom týče 40, tak to jsou opravdu... jsou opravdu šílnosti. Když tak tohle je v knize Dead Sky Black Sun. Jo, vidím to tady, no. OK, takže tak. Takže tak to jsme... To je teda taková jedna z těch věcí, které ukončili Tarsis Ultra. Fajn, jedeme dál. Dobrý, tak se asi přesunem na Octarius, ne? Jo, to zní skvěle. Já by... Upřímně...
Já jsem ten lore čet, ale jenom asi k tomu dám nějaký svoje vlastní myšlenky a nebudu tady Octarius nějak extra rozvíjet. Myslím si, že jako rozvíjet tady Octarius je dost inconsequential. Mm-hmm. Nevím, jak se k tomu stavíš ty. Jako mně se to určitě něco mi teda není sympatičtější. No to jo, no, když se člověk dozví o takovýchhle krásných věcech. Určitě se to zmíníme, asi jako vzhledem k tomu, že asi většina z vás bude vědět, co Octarius War, nebo ne, co se dělo v Octarius. Jako, jenom říkám, že to, že prostě, jako pokud chceš, tak klidně můžeš, ale já tady prostě nebudu rozebírat tu válku jako takovou. Ne, to určitě ne, to určitě ne, ale prostě bylo to jeden ze způsobů, jak ukončit Leviathan, takže... Jako postpone spíš. Postpone, no, jakoby spíš, no. Protože, jako, já mám za to, že v tuhle chvíli Cryptmanovi už jako úplně jeblo, nebo jako asi jako mu přibylo o kolečko navíc, nebo něco se stalo. Protože Cryptman jako nedostal lepší nápad, než vytvořit takzvaný galaktický kordon. Ne, je to tu. Woo. Teď, jako, já jsem tady předtím zmiňoval, že, jako, Crypt Manův Exterminatus je trošičku foreshadow, jako, dějů budoucích. Tohle je ono. Protože, Crypt Man něco vymyslel. Cryptman furt něco vymýšlel. Ano. A akorát, že tady víceméně ten lore je trošičku pozměněný, protože vlastně ve starém loru je to podaný jako jednotný plán, hned se k tomu dostanu. A tady je to trošičku víc rozvitý. On vlastně... aby zpomalil tyranidí postup a jako dovolil Battlefleet Solar a Battlefleet Tempestus se připravit na válku, tak vlastně vybral vlastně jako řadu světů, ze kterých vlastně vytvořil ten galaktický kordon, evakuoval ty, který mohl, ty, který nemohl, tak tough shit, ty měli celkem smůlu. A vlastně když se tyranidi v některých případech to jako spustil exterminátus těch planet jako předčasně, v některých vlastně počkal, než si tam začnou tyranidi snášet a pak spustil exterminátus. I když se některý ty světy snažil jako vyklidit od populace, tak ale i tak způsobil... Jak to nazvat tak aby to jako vyznělo správně, no. Řekněme, že způsobil jako jednu z největších kalamit a jednu z největších genocid na impériu od doby Horova kacířství. A tohle bylo moc i na jeho kolegy z inkvizice. A když už je něco moc na inkvizici, no, tak už to znamená, že je to opravdu fucked up. Byl víceméně nazvaný radikálem, zrádcem, debilem. Inkvizice mu dala Mortis kartičku a poslala ho do prdele. Konkrétně Mortis kartička byla karta Extremis, která ho víceméně zbavila veškerých jeho pravomocí, veškerých titulů, veškerých jako práv jakožto inkvizitora. A udělala z něj v podstatě jako kriminálníka, prostě jako totálního vyvrhela. Nejhorší na tom je, že ten kordon, se kterým přišel a který jako teda uved do chodu, tak vlastně se podařilo, jako ten Cripple tam možná byl taky neotoxy, nemáme popsaný jako jaký všechny přízviska mu inkvizice dala. Ne. Ale jako ten, přes tohle všechno, tak ten a přesto, že to byla neuvěřitelně jako razantní záležitost, kterou tady spustil, tak se podařilo vlastně postup Highfleet Leviathan opravdu zpomalit, jako téměř zastavit.
Jediný způsob prostě, jak jsme se o tom několikrát bavili, tak jediný způsob, jak zastavit tyranidy, nebo jak zpomalit a zastavit tyranidy, aniž by je člověk opravdu musel potkat v bitvě a prostě je zničit, tak je nedat jim dostatečné množství bioformy, na které se můžou množit. Což několik desítek spálených světů, no prostě taktika spálený země, že jo. V naší historii jsme to zažili, několikrát a tady, hele, taktika spálené země akorát na retardovaném scale. Vidíte ve 40. Jo. Yep. Jako bavíme se o několika desítkách světů, bavíme se o několika miliardách. Miliardách, určitě miliardách. Desítkách miliard mrtvých. Jenom upozorňuji, několik desítek miliard, přestože jako tam byly pokusy o to ty světy evakuovat. Krásný, ty vole. nejhorší na tom samozřejmě je to, že jakákoliv takováhle masová evakuace, která jakoby je tažená vlastně v podstatě z několika málo sektorů, musí nejenom, že tam umře strašné množství lidí, ale zároveň to dá strašný tlak na další a další planety, další a další sektory, kde budou další tisíce a tisíce umírat jenom proto, že nebude dostatečný množství zásob, vody, jídla a tak dále a tak dále. Protože prostě miliony, a nebál bych se klidně říct miliardy uprchlíků a evakuovaných, tak někde nutně musí skončit a planet v rámci galaxie je sice hodně, ale těch obyvatelných, a které by dokázaly takovejhle příliv prostě uprchlíků přijmout, jsou jako jednotky, že jo? Jak si to tady začal, tak já v tom můžu pokračovat, stačí si vzpomenout, když jsme se bavili o Badabské válce, jaký prostě humanitární průsery ta válka jako způsobovala. Tady v podstatě jakoby přesouváte jako miliardy lidí, jako ta logistika přesouvání uprchlíků není nějak rozvinutá ve 40, jako vůbec, to znamená, vy prostě přesouváte miliardy lidí na planety, kde už miliardy lidí jsou. Jak to prostě jako uživíte, jo? Kde ty lidi necháte? Pokud je to prostě nějaký hive world, tak je asi těžko necháte jako v meziprostoru, mezi jednotlivými ulovýma městama. To prostě za 14 dní vám z těch miliard lidí nebude zbývat jako nikdo a v podstatě jste jako z toho prostoru, kde se ty lidi měli schovat před nejhorším, udělali jako, omlouvám se, že to takhle řeknu, ale jeden velký koncentrák, jo? Nebo světy, které na tom nejsou jako co se biosféry tak tragicky. Tak většinou jsou na tom potom biosféricky fakt tragicky, protože najednou prostě přidáte jako miliony a miliardy dalších lidí, kteří z něčeho musí žít, kteří si musí z něčeho postavit nějaký živobytí. A fakt to způsobuje jako obrovský problémy, to znamená jako to, že se upřímně jako je to hrozný, ale je to prostě součástí tohohle světa, to, že se někdo tamhle zachrání z nějakého jako ztraceného světa. Pro ně není v podstatě žádná výhra. A je to tak. lidi na světě jako sraček, no tak tady to máme prostě. Jako, je pravda, že jestli existuje něco, čeho má Imperium dostatek, ne-li přebytek, tak to jsou lidi. No k tomu. Jenom lidi jsou nahraditelní a jenom lidí je dost, čeho ostatního je málo. Mhm. Jo, to jsou třeba v Dark Tideu, jsou jako takovýhle hlášky jako opravdu widespread, speciálně od vlastně ty tech priestky, která jako vlastně v podstatě moderuje konkrétní mise. Tak to tam právě taky hlásí, že to, že jakoby v manufaktorku, tak jako že lidi nebo dělníci je v podstatě jediný jako nahraditelný zdroj, který si Imperium může dovolit až plejtvat, jo. Což je dost jako harrowing. No každopádně jako Critman se činil a jak to říct, dostalo se mu jako předpokládám, že co chtěl, tak to měl. Stal se z něj totální vybrhel. Ale přesto, přes tohle všechno, on jako měl dost
měl dost dlouhý prsty předtím, než se z něj stal Vyberhel. A vlastně on Tyranidům věnoval dost značnou část života a jako odmítal, i když v podstatě přišel o veškeré svoje prostředky, tak se toho odmítnul jako odmítnul to přestat řešit. A jeden... A měl v inkvizici spoustu kamarádů. Tak. A jeden z kontaktů, který měl a který jako se rozhodl využít. Protože měl v hlavě takovou teorii, k té se hnedka dostanem. Ale měl kontakt... Já tě jenom na chvilinku přeruším, tady pošlu jenom obrázek Krypena. Ono, i když se na něj podíváte, tak vám musí být jasný, že je to prostě psychopat. Takže... Či ukáž, dobrý, pokračuj. Ne, já se taky kouknu. No tak se to taky koukni. Ty vole, Otto von Bismarck. Podívej se na tu helmu, to je frajer. Ty vole, ty brejle. Tak to je velký motorkář, tenhle borec. To je obrázek starý, jak debil. Strašný. No to je strašný. Anyway. No dobrý, vlastně ještě nějaký kontakty měl a jeden z těch kontaktů byl na Death Watch. A to se mu náramně hodilo, protože jak jsem říkal, on měl plán a jako... He was the man with the plan. Aha, čert by to vzal, kdyby ten plán prostě nerealizoval. To znamená, co borec neudělal, tak... do stázového pole nechal na, a tohle je vtipný, na planetě tady je to psané jako Carpathia, to znamená v Karpatech, nechal do stázového pole chytit celý brud Genestealerů. Jenom zkusím jako uvést na pravou míru ještě jednou, co udělal. On nechal do stázového pole chytit brut Genestealerů. A ve zkratce, jako ta TLDR verze je, že na straně Death Watche byly ztráty. A vlastně tenhle Genestealer brut ve stázovém poli tak nechal nasadit na Space Hulk, konkrétně Perdition's Flame, který se vlastně objevil, nebo jako vystoupil z warpu v cestě vlastně High Fleet Leviathan. Pokračujeme, protože jako tenhle Krypnenův plán má tak obrovský skill, že je to prostě naprosto šílený. Nechal... Já se moc omlouvám, já jenom doplním. Perdition's Flame existuje audiodrama v rámci takových jakoby kratších příběhů. V rámci Warhammer Horror audiodramas. Tak Perdition's Flame má vyloženě jakoby svůj... Cool. No prostě svůj jako audiodrama. Takže kdybyste chtěli, doporučuji poslechnout. Okay. No a každopádně, tenhle ten Space Hulk, protože je to prostě, jako po... mezi tím, co vám tohleto vypravím, prosím vás, koukejte se na ten obrázek, co vám do chatu poslal Tommy. Protože Krypman nechal zničit, respektive vybouchnout měsíc Geist, aby se změnila trajektorie toho Space Hulku, směrem k Imperiu Octarius, což bylo vlastně Imperium Orků, nebo Orčí Imperium. Tady pro vás, co si myslíte, že je to přehnaná aktivita, ovšem je, protože nechat vybouchnout celý měsíc, jenom aby se něco někam pohnulo, je trošku přehnaný. Nicméně Space Hulk, jak už jsme si několikrát říkali, je tak obrovská změť všech možných. To s tím se hejbe blbě, no. Se hejbe strašně špatně a Space Hulky většinou fungují, se prostě hejbou úplně náhodně. Náhodně se objevují v reálném prostoru, náhodně skáčou zpátky do warpu, takže řídit něco takového je nereálný. V tenhle okamžik nechat vybouchnout měsíc, aby se něco někam posunulo, ne, může být. Jako, sorry, ale tohle je tak strašně, jako to je fakt stupidně komplikovaný, protože když už prostě ten brut měli ve stázovém poli, tak jako ten brut mohli prostě
nevím, třeba jako vyhodit na nejbližší planetě jako toho Orčího impéria. Ne, nasadíme je na spězelka a necháme vybouchnout měsíc v pohodě, ty vole. To by nebylo dost metal. Jasný, prostě Krypton si řekl, že prostě když už přišel jako všechny kontakty, tak se tohle poslední akce aspoň pořádně užije. Prostě no, asi tak. Vymyslí to největší možnou debilitu. No každopádně tato debilita jako ve zkratce vyšla. Podařilo se zasadit Jean Steeler Brut na okraji Octarianského impéria a Highfleet Leviathan, konkrétně to rameno, o kterém se tady bavíme. Tak jako změnilo směr a zamířilo přímo směrem k tomu impériu. Víceméně plán byl doslova a do písmene, když se dva perou, třetí se směje. S tím, že jako to ty orkové v rámci toho impéria a ta tyranidí flotila, tak se jako doslova a do písmene měli mezi sebou pobít. Akorát, že brzo se začalo ukazovat, že to asi nebude úplně jako tak jednoduchý, jako si to Krypton představoval. Protože ten konflikt potom, co chvíli vlastně tyranidi tak jako docela aktivně postupovali tím impériem, tak vlastně ten jejich postup se postupně zpomalil a zastavil. A vlastně jako ta situace v rámci toho impéria se dost jako... Nebo v rámci té války, ne toho impéria, omlouvám se. Ta situace v rámci té války se dost jako vybalancovala. Ale vybalancovala se tím nejhorším možným způsobem. Protože vlastně orkové žijou na válce. Developmentem orka je, že jako pokud je úspěšný v boji, tak se zvětšuje, roste fyzicky, jako získává na síle i jako na jako fyzické velikosti. Development Tyranida jako není jako co se jednotlivce týče není nijak značný, ale jako Hive Mind se neustále přizpůsobuje ty svoje organismy, neustále přizpůsobuje svoje doktríny, taktiky a tak dále. Nehledě na to, když je Highfleet úspěšný, tak získává biomasu a to znamená víc tyranidu. To znamená, tady se spustil jako totálně šílený v podstatě evoluční koloběh toho, že jako orkové měli prostě dietu neustálého boje, neustále se zvětšovali, ještě vlastně se po blízkým jako mezihvězdním prostoru rozlehlo, že prostě tady se teďka jako řežou orkové s tyranidama. To znamená, že jak vlastně do toho systému zamířili další orkové. A do toho vlastně Highfleet tak sbíral biomasu a neustále jakoby vylepšoval ty svoje organismy a vlastně se ukázalo, že jako ať vlastně tu válku vyhraje ve finále jedna nebo druhá strana, tak to bude pro Imperium jako obrovský průser. Nevím, Tom, jestli to chceš nějak doplnit. Ne, to si řekl úplně přesně. Jakože spojit, nebo jako poslat proti sobě orky s tyranidama je prostě to největší blbost, co se dá udělat. Protože přesně jak jsi říkal, tyranidi budou sbírat biomasu a orkové se budou učit, no. To je jako... A hlavně orkové se budou zvětšovat, pokud si pamatujete, bavili jsme se o krolkách. Představte si super inteligentního sedmistopového orka v Power Armoru. Mm-hmm. K tomu víceméně orkové si prošli v podstatě deevolucí a tímhletím by se vlastně přiblížili tomu svýmu jako ztracenému potenciálu nejvíc, jak by mohli. Což by byl obrovský problém. No a pak je tady samozřejmě faktor těch tyranidů, který jako v podstatě jako... Zrovna tenhle ten konflikt je pro Hive Mind docela dobrá Petriho miska, kdy může vesele vytvářet jako dokonalej jako stroj na zabíjení.
Je pravda, že tohle byl jediný případ, kdy byli lidi přečísleni svojí zamýšlenou kořistí. Já si myslím, že ne úplně. A přečíst teda není úplně jednoduchý. No, ale zase, právě že není. Na druhou stranu Imperium, Imperium Octarius, tak obsahovalo několik světů, to vlastně se nejednalo o jeden svět, to se jednalo o systém, možná několik minimálně, systémů. Minimálně v těch prvních fázích, tak určitě byly tyranidi přečíslený a museli bojovat úplně jiným stylem. Jo, asi, no, Museli takhle je to bojovat asi nekonvenčně. dobrý říct, no. Že ze začátku prostě těch světů, na který ty lidi dopadly, tak bylo jich strašné množství. A přesně jak jsi říkal, no, čím víc orků, nebo čím díl se bojovalo, tím víc orků v očekávání nádherné a obrovské bitvy, tak se jako stahovali do systému Octarius, aby se zúčastnili jedné z největších válek, který orkové asi kdy zažili. Tím víc orku, tím víc Adidas. Anyway, takhle to, jako ta situace existovala nějakou dobu, víceméně se do toho vložili i Deathwatch, který si vlastně u systému Octarius vytvořili, nebo aktivovali svoji základnu a víceméně se snažili nějakým způsobem jako ovlivňovat a dejme tomu balancovat ten konflikt, který probíhal. Protože jako si velice dobře uvědomovali, že v moment, kdy se prostě tahle hra protrhne, tak to bude obrovský průser. No a ta hra se teda nakonec, říkám, nebudu tady zabíhat do detailů, fakt nechci. A to bychom někdy mohli, protože se do toho potom připojili i síly chaosu a eldaři. No, zapojili se do toho všichni a je to neuvěřitelně. A Gazgul, Makuruk, Travka. No, je to neuvěřitelně komplikovaný. Vrátíme se k tomu, ale detailně. Jo, jenom jako zmiňovat to tady někde za půl hodiny mi přijde fakt jako smutný. Spíš se tomu budeme věnovat víc. Každopádně ve zkratce, jako tenhle konflikt, takhle, High Fleet vyhodil svůj jako ultimátní trumpcard, což je Swarmlord, který začal vymýšlet nápady a dělat plány. A vlastně ve finále tím, že jako byl extra mega hodně taktický, a extra mega hodně, hodně strategický, tak tu válku vyhrál. A sežral mozek vlastně toho vlastně Overfienda jako Octaria a tím se vlastně protrhla ta hra, no. Jo. Vrátíme se k tomu. Fakt by mi přišlo jako, samozřejmě mohli bychom to tady sjet za 20 minut, půl hodiny, ale to by mi přišlo jako opravdu smutný. Takže spíš se posuneme pomalu dál. Jenom tady bych rád ještě zmínil, že minimálně co se lexikána týče. Na Wiki mi přišlo, že jako ty dostupné informace jsou fakt tragický. Ve finále jsem čerpal jako na tuhle epizodu jenom z lexikána. A i tak ty informace jsou nesourodý. Pokud jste na stránce vyloženě Leviathan, tak jako válka o Octarius, tak je tam zmíněna právě jakoby tím bodem, který byl jakoby jako několik edicí po sobě a to, že jako ať vyhraje tadle nebo tadle rasa, tak to bude průser a tím to víceméně haslo, jo, na strašně dlouho, až vlastně teďka, myslím, že v rámci teďka 9. edici a v rámci kill týmu primárně, tak se ten lore nějak posunul. Yeah. Říkám, ale ty informace jakoby jsou nesourodý, pokud chcete jakoby konkrétní informace o té válce, tak musíte jít přímo na tu stránku Octarius War, když jste na stránce Leviathan, tak se nedozvíte nic. Takže stránka Leviathan je ještě v tom procesu, nebo je v tom stavu statu quo, který bylo. Přesně tak. Přesně tak. A jak jsem ještě zmiňoval, tak vlastně ta Wiki a tak je naprosto tragická. Ne. Ta mě fakt zklamala, tam jsem vůbec nenašel, co jsem potřeboval. Na to v rámci
toho, kolik je informací o prvních dvou flotilách, těch prvních, těch hlavních flotilách před Leviathanem, tak... Ale to je prostě jako obrovský problém, protože třeba ta vlastně obléhání v Raxu, tak do dneška není hotová a do dneška je to neuvěřitelný bordel. Tam opravdu, pokud nemáš Imperial Armor knížku, tak nemáš šanci se v tom vyznat. Je to fakt totální chaos. Je to tak. No každopádně k té válce o Octarius se vrátíme, ale ještě bych tady dneska chtěl sjet. Bál. Jinak jenom abyste věděli. Pokud si budete chtít přečíst něco o válce z Highfleet Leviathan, tak tady máte, víceméně máte tady, že jo, tu Tarsis Ultra, máte tady válku Octarius a pak tady máte další konflikty. A teď se držte, protože tady máme Bioperch, máme tady bitvu o Tesla Prime, bitvu o Bál, bitvu o Kalevalu, Rigand, Griffon 4, Gorgo, Sondheim, Pad Shadowbring, Forgefane, San, Gaspalen, Stormwald, zase Forgefane, Lucius, Ulixector, Battle of Bloodstar a pak další, ale nebudu zmiňovat, protože jako bych se v tom zamotal. Takže teď jsem se trošičku střelil do paty, protože těch konfliktů nebo jakoby těch souvisejících konfliktů je mnohem víc, ale já tady do toho nebudu, prostě odmítám v tom zabředávat, protože bych v tom prostě seděl dalších jako dlouho. Jak Jacob píše, no, Leviathan lore je jako horská dráha, protože tím, jako vzhledem k tomu, jaký měli obrovský pokrytí, ještě větší než Highfleet Kraken. Bav se o tom všem, že jo. No, každopádně. Jestli jsme zvládli badab, tak bychom mohli zvládnout i tohle, viď? Jako, jo, ale ne. Ne. možná někdy. Jo, myslím si, že to, že bychom jako to mohli udělat cibulovou formou, jako by postupně jako prohlubovat ty deep divey. Že by to takhle šlo. Hezký nápad. Uvidíme. Každopádně projdeme ještě ten bál. Máme na něj všeho všude hodinu a půl. To si myslím, že dáme. Tak bychom mohli. Tak jo, tak. Kolik s ním by to zabilo? Hodně. Ano. Yes. Dobře, tak šup. Tak čup. No, začni. Tak jo, tak šup. Pojď. Ať to odsejpá. Proč já? No, protože ty. Dobře, šup. Tak jo. Takže, další slib, ano. jako těch slibů je už tolik, že jako já už ani nevím, jaký jsou. Takže vlastně v pohodě. OK. No tak šup. A jak to uvíst? Devastation of Bál, nebo tedy válka o Bál. Dabal. Válka o Bál, nebo respektive o primárně měsíce Bálu a později teda o planetu samotnou, tak byla jedna z největších bitev, můžeme asi říct bitev, nebo prostě válek, konfliktů, kterých se účastnili Blood Angels a jejich následovnické kapituly ve 41. miléniu. Vlastně asi jeden z největších průšvihů, který na syny Sanguinia byl uvalen od doby Horova kacíství, bych se asi nebál říct. Protože si nemyslím si, že někdy Blood Angels čelili takovému nebezpečí jako na Bálu. No, tohle to si vyřešte, kluci, to je takový průšvih, který hele, si bychom mohli klidně zakecat. Já bych to nenazýval průšvihem, protože to mě triggeruje. Dobře, to je věc, která už neplatí a už neexistuje, takže se o ní nebudeme bavit. Jo, jako dostaneme se k tomu někdy. Ne. Neručím za nic. Nekoukejte na mě, prosím.
A nakoukejte se na fotku Cryptmana. Jo, ano, prosím. Jdete na stejno. Prosím, prosím. Dobroš. Takže, Bál. Domovský svět, Blood Angels, který se stal bojištěm právě mezi Leviathan a Syny Sanguinia, který viděl po strašně dlouhé době téměř sjednocení Legie, protože se jí účastnilo se jí několik desítek kapitul, které právě krví byly spojené s andělem Sanguiniem, a jednalo se o téměř nebo cca 29 tisíc mariňáků, což je síla vlastně menší Legie, asi bychom to klidně mohli říct, že jo? No, zhruba. Hodně Legie zvyše, no. Hodně Legie zvyše. Což... Nicméně 29 tisíc mariňáků je ve 41. miléniu síla, která se neobjevila nikdy a nikde. Jo, jako je to pravda, jako taková ta koncentrace mariňáků ve 41. miléniu je opravdu wow, a jako člověk si řekne, prostě jo, prostě skoro 30 tisíc mariňáků. Obrovský. To je neuvěřitelný, jo, ale pak si uvědomíš, 10 tisíc let zpátky se bavíme o tom, že 30 tisíc mariňáků je v podstatě hovno, a teď si jako si začneš srovnávat, že nebo jako začneš si srovnávat ty silový porovnání, a jako pak si člověk uvědomí, že jako silově jako je Imperium opravdu úplně někde jinde, než bylo, no. Kubo, prosím tě, to je to, co jsem říkal, to je ten kanál, jak dělá ty battle reporty. Já bych teda ještě, než se vrhneme na ten bál samotný, tak bych jenom krátce zmínil Cryptos Campaign. Což byla v podstatě kampaň na světech, které měly vlastně bránit bál samotný, protože konkrétně Dantemu bylo jako jasný, že prostě jako High Fleet Leviathan tak dřív nebo později tak se kolem Balu mihne. To znamená, vytvořil v podstatě bariérový systém, konkrétně bariérový světy právě v systému Cryptos, které opevnil vlastně jak jen to šlo, a víceméně v moment, kdy by se ty Tyranidi vrhli na tenhle ten systém, tak je jasný, že se musí začít připravovat, ale jako z gruntu ochrana jako domovského systému Blood Angelů, jako takový. A vlastně tomuhle systému se říkalo Krypton Shield, nebo nebudu to překládat, prostě Krypton Shield. A tenhle ten štít, v podstatě, tady je to tak krásně napsaný. Tahle kampaň, vlastně ta Krypton Campaign, nebo Cryptos Campaign, tak začíná v moment, kdy tenhle ten štít jako skolaboval, prostě se totálně zhroutil. Takže mezi tím, co Chaptermaster Dante tak jako zadal rozkazy k opevnění domovského světa Blood Angelů, tak vlastně, jak to tady přeložit, Strike Forcey, prosím, relativně jakoby malý skupiny mariňáků, ať už z řad Blood Angelů, tak z řad, teď to byly, myslím, že Flesh Terrors, tak začali s údery typu údeř uteč proti menším Splinter Fleetům. Jenom k těm Flash Terrorům, ještě jenom v rychlosti zmíním. Gabriel Set, Chapter Master Flash Terroru, vlastně jeho výzva Danteho, aby se Flash Terrors připojili tady k obraně Bálu, byla taková, že on nevěřil tomu, že se Set k němu přidá, protože Set dlouho předtím měl neskutečné množství jakoby konfliktů s Dantem samotným a vlastně téměř všemi kapitulami, které byly následnické Blood Angels.
Protože my jsme si Flash Terror zmínili v rámci války o Armageddon a oni fungují trošku specificky, co se týče jejich boje a hlavně co se týče Black Rage, který je prostě pojme úplně a se na okamžik nerozlišují mezi spojencem a nepřítelem, jak jsme si právě říkali, nebo doufám, že jsme si říkali Armagedonu už ten jako dobu zpátky. Takže a Gabriel Set prostě dlouho, nechci říct, že by jako bojkotoval vyložně Danteho rozkazy, ale prostě nebral ho jako svého nadřízeného do takovým tím uctívačským způsobem jako zbytek kapitol Blood Angels. Prostě Gabriel se to je hrozně zajímavá postava, Flash Terror jsou hrozně zajímavá kapitula, ale jejich síla potom v rámci obrany Bálu byla absolutně nezanedbatelná, protože jejich brutalita v rámci boje a to, že se vlastně jakože Flash Terror se zastaví až v tom, že bude opravdu rozstřelený na úplně malinkatý kousíčky, tak je proti Tyranidům přesně to, co prostě potřebujete. Mm-hmm. Jenom jak dlouho to zakopávání trvalo? Rok, maximálně dva. Ne dlouho, fakt není, nebo minimálně se mi nepodařilo dohledat, jak dlouho trvalo, než vlastně ten Krypton Shield padl a než se Tyranidi pustili do Bálu samotného. Tady je akorát psaný, že vlastně ta kampaň Krypt, vlastně v tom systému Kryptus, tak vlastně probíhala v roce 998.41. To znamená, že jako tak moc dlouho neměli na jako zakopání se na několika světech. Ale tam byl jakoby ještě důležitější faktor, kromě toho zakopání, tak vlastně oni s Blood Angels tak opravdu svolali jako téměř, snad až na jednu výjimku, všechny successor chapters Blood Angelu. A vlastně to potom, z toho potom vzniklo to jako absolutně šílený číslo 29 a něco tisíc. Mm-hmm. Každopádně, jako já tu kampaň, tu Cryptos campaign tak trošičku zkrátím, protože to je jako naprosto šílený. Vlastně ta obrana jako započala relativně dobře, jako první den na všech planetách byl opravdu jako velmi úspěšný. Všem těm obráncům se dařilo jako jako způsobovat Tyranidům opravdu jako obrovský až jako opravdu ničivý ztráty. Ovšem už druhý den se začalo ukazovat, že to tak úplně růžový nebude, protože ty čísla Tyranidů byly tak obrovský. A nakonec jste opravdu jako zakousané obrany na všech těch světech se stal jako boj o život, který jako ze kterého málo kdo vyšel úspěšně. Nehledě na to, kdo ten svět bránil, nehledě na to, jakým způsobem byl bráněný, tak prostě dřív nebo později, tak se vlastně ta obrana změnila v totální katastrofu. A vlastně do tohohle vlastně Dante společně s Gabrielem Setem zavítali a vlastně začali v tomhle bojovat a v podstatě se snažili z toho totálního průseru vybojovat aspoň jako perhické vítězství. Jenom ještě poznamenám, že jak jsem tady zmiňoval ten první den, tak v podstatě během dvou dní tak ty světy téměř padly. Respektive byly vlastně ta obrana těchto světů byla zlomená. V tomhle teda začali Blood Angels a Flash Terrors provádět protiútoky. Ty boje byly rychlí, ty boje byly brutální a vlastně Blood Angelům se v těchto těch podmínkách podařilo vyzískat jedno z prvních vítězství.
Nakonec se to teda zamíchalo tím, že na jednom z těch světů, konkrétně Asphodex, se probudila mefrická dynastie Necronum, aby toho nebylo málo. Konkrétně vedená overlordem Zarathusou. Jenom to tady zmiňuji, protože Zarathusa je cool jméno, jinak bych to jako nezmiňoval. Tak pravil Zarathusa. Jo. Tak myslím, že ničeho práce, ne? Prosím? Myslím, že a tak pravil Zarathustra, tak to byl, počkej. Jo, Zarathustra, jo, ničeho práce, ničeho kniha. Mhm. Cool. Sorry. Cool. No a vlastně tyhle, nebo Necroni, tak vlastně normálně by si dali do drožky s Blood Angelama, ale tady je právě ta slavná vlastně dohoda mezi Blood Angely a Necrony, že se teď se řezat nebudou, zruší nejdřív tyranidy. No takže přišli s nápadem, že aktivují zbraň, která se jmenovala Magno Vitrium. Pro Necrony tahle zbraň byla známá jako Starflame. A jako protože jsme prostě v říši naprosto stupidních nápadů, tak budeme pokračovat dál. Protože plánem využití téhle zbraně bylo zapálit jádro plynového obra. A vlastně tahle ta poslední etapa téhle kampaně tak se stávala z toho, že Flesh Terrors a zbytky sester bitvy, který vlastně na těch světech operovali, tak prováděli vlastně poslední vzdor na jedné planetě, mezi tím, co Blood Angels a Necroni, tak se snažili v podstatě připravit tento Magno Vitrium na to, aby mohli v podstatě spálit celý ten systém. Transcendent, Keten a Sanguinor tak jako se taky skamarádili a pomohli Imperiu k vítězství. A doslova a do písmene tak byl zapálený celý ten svět. Nebo ne celý ten svět, celý ten systém, omlouvám se. A vlastně, komu se nepodařilo utýct, tak prostě shořil s tyranidama. A tímhle skončila tahle kampaň a mohla začít Devastation of Baal. Protože se víceméně ukázalo, že jako celá tato akce byla sice super, zabili jste hodně tyranidů, ale jako furt jich zbývá jako řádově víc, takže celkem smůla, no. Přesunem se k Devastation of Baal. Takže tak, no. Mm-hmm. Pěkný. Jo. Aha. Že jo, krásný. Tak jde. Ráda. Devastation. Devastation. Debal. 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 Pěkný. Kill me. Ach jo. Dobrá, většina těch kapitul tak začala do systému Baal dorážet právě po tom, co padly právě tyhle, nebo co skončila ta kampaň o systém Kryptos? Kryptos se to jmenovala? Kryptos, že jo? No, shit, what did I miss? Co? What did you miss? Jo, kapitoly, vlastně 90, no, zhruba nějakých 20 000 mariňáků dorazilo a bylo takový jako, že OK, tak vy si tady hrajete bez nás, co to je? Co děláš, ty vole? Obrovský flotily, Battle Barges a Cruiserů, mimochodem těch Battle Barges, jako jedny z těch největších lodí, který Imperium má, bylo 21 a křižníků bylo 94. Něco přes 94, což je prostě to jsou flotily, které takhle velký flotily snad nebyly ani za velký křížový výpravy. No, protože Battle Barge zrovna ne v takovémhle množství. Tam je faktor toho, že vlastně jakoby největší, jakoby nejpoužívanější lodi v době velký křížový výpravy
jakoby nejprestižnější, nejpoužívanější lodi byly Gloriana Class Battleship. To není z Battle Barge porovnatelný, protože ty lodi fungují na úplně jiném principu. Gloriana Class Battleship je prostě beranidlo, to je prostě absolutně retardovaná, obrovská, po zuby ozbrojená loď. Battle Barge je víc švýcarský nožík. OK. Nevím, jak jinak to popsat, no, bohužel, sorry. A s tím, že velká část z nich se srocovala na měsících kolem Bálu, Bál Prime, Bál Secundus a další tisíce a tisíce, především v okolí Fortress Monastery na Bálu samotném. A ta Fortress Monastery se jmenovala Arx Angelicum, kde docházelo k tomu, že spousta i třeba nepřipravených jednotek PDF a letců a tak dále, tak prostě byly nahraný ke zbraním, byly ozbrojený a vyslaný bojovat s tím nebezpečím, který ty lidi představovali. Já se omlouvám, já to jenom trošičku spojilnu, ale tady na lexikánu taky uvedený, jako kdo byli velitelé a jako jaký je jejich finální stav. Říkám spojilnu to, jo, ale u velitelů Impéria tak máme uvedených prostě nějaký množství, nebudu teďka říkat chaptermasterů a kapitánů, který víceméně jako veleli ty konkrétní jako subfrakci, respektive ty konkrétní kapitule. A z těchto těch velitelů, tak tam je uvedených 9 KIA. To je strašně moc. Jako 9 chapter masterů by padlo v jednom konfliktu, je hrozně moc. Jenom upozorním, nejsou to všechno chapter masters. Jsou to vyloženě jakoby velitelé těch konkrétních jako subfrakcí, když to tak řeknu. Jo. S tím, že jak to chápu já, tak vlastně v těch případech, kdy to není jako chapter master a je to kapitán, tak je to kapitán, ze kterého má být chapter master, akorát se ještě třeba buď si neprošel nějakým rituálem, nebo je tam prostě nějaký důvod, proč ještě není chapter master. Tím, že padlí chapter mastery byly 4. To je furt o 4 víc, než by mělo být, ale jako opět spoil. Trošičku tady pracujeme s tím, že tady jako tohle konflikt, do kterého jdou celý kapituly umřít. Je to tak. A taky to tak dopadlo, že jo? Mm-hmm. Minimálně raz, dva, tři, čtyři, pět, devět kapitul bylo zničeno úplně. Mm-hmm. Čiže 9 000 padlých. No, to je jako 9 000 padlých, který jako se prostě už nenahradí, jako tím prostě jako historie těchto kapitul končí. Andraxovo kladivo, chceš vědět, jak je nahradili? Chceš to říct? Chceš říct, jak je nahradili tyhle ty obrovský ztráty? They fucking didn't. Chceš říct, jak to udělali, jo? Od toho jsou tady Primary Space Marines. To je na tom to nejhorší. Prostě po tomhle konfliktu, kdy prostě padly určitě minimálně 10 000, ne-li víc, tak jako klidně tak 15, no, 15, 20 možná. Jako ty ztráty byly jako absolutně šílený, jo. Takže všechny ty kapituly, které nebyly úplně zničený, jsou teď konc na plný síle. Protože prostě makes sense, perfektní, dík. Prostě, ne, protože primaries. To je takový bullshit. Ale buď v klidu, je to v pohodě, protože všichni kromě jednoho Sanguinary Guarda jsou mrtví. Nebo byli mrtví. A prostě nesmysl. Je to v pohodě. Každopádně. Zase asi minimálně jako to takhle. Pokud vás zajímá do detailu, jak ta bitva probíhala, tak si přečtěte Devastation of Bal, od toho tady nejsme. Dobrý, dobrou. Mějte se krásně, stihli jsme to rychle. Ne, takhle. Já se bojím, že prostě když to tady jako se pokusíme udělat teatrálně, tak tomu neuděláme takový justice, jako když si to přečtete. Pokud vás to zajímá, přečtěte si to. My to tady shrneme. Nevím jak ty snory, ale já o tom zase nevím tak moc, abych mohl to dělat teatrální teďkonc tady, takže
Shrneme si to a pokud bychom chtěli, můžeme se k tomu třeba někdy vrátit, ale spíš prostě určitě, abyste si to prostě prožili pořádně, tak si to přečtěte, protože to za to určitě No, stojí. jak Jacob píše, chcete vědět víc, tak koukejte přečíst knihu. Hele, já bych vám Jo, od toho tu nejsme. Jo, ne, hele, jako tady, já to použiju trošičku jako apel. Pokud vás tyhle ty příběhy zajímají, tak momentálně se pohybujeme v teritoriu, který je velice často buď jakoby pokrytý v rámci nějaký novely, nebo v rámci nějakého jako románu od Black Library. Pokud na to máte čas, pokud jako vám nevadí číst, tak si to určitě přečtěte. Víceméně jakoby primárně jsme tady, dá se říct, jako takový lehce překladatele pro lidi, kteří jako číst nemůžou nebo nezvládají, minimálně ne v angličtině. Zase ale na druhou stranu kvanta těch knížek se dá sehnat v českém překladu. Jo, takže já třeba vím, že konkrétně tenhle ten Devastation of Ball, mně to přijde na rovinu, mně to přijde hrozně cheesy. Je v češtině, hned ti řeknu, Kubo, ale jako mně to přijde hrozně cheesy a vím, že třeba Devastation of Ball já si nepřečtu. Já celkově jako se 40 knížkama mám kromě Gontových duchů jako obrovský problém a nikdy jsem se k tomu nedokopal. Vlastně kromě Gontových duchů jediný, co jsem přečet ze 40, tak byl Requiem Infernal, což je dost taková jako netradiční hororová knížka, kterou vám ale mimochodem můžu doporučit, pokud máte rádi jako lehký horor, tak jako si myslím, že dobrý. Hnedka... to bude... Jo, tak zatím to vypadá, že... hele, Devastation of Ball je ve... španělštině, ve francouzštině, český teda nevidím, no. Tak asi ne, no. Tommy, jak to vidíš? Vrhneme se na ten... Jo, já to vidím tak, že bych šel spát, ale ne, na to ne. Není vhodný. Ne, zůstaneš tady. Okej, okay, já vím, já s tím počítám. Jo, jdem na to. Ok, takže... Sjedem. Imperium tak zvítězilo v rámci teda těžkého pyrhova vítězství v kampani v systému Cryptus. Tam se ukázalo, že to je víceméně jenom jako tyranidí předvoj. A že jako se bál nepodařilo vlastně jako zachránit a to nejhorší teprve mělo přijít. Ta flotila, která mířila na Bál, byla tak obrovská, že i přes ty ztráty, které udrželi vlastně v tom předchozím konfliktu, tak ty počty tyranidích lodí tak doslova a do písmene jako zablokovali slunce, zablokovali jako hvězdy na nebi a jediné, co bylo vidět tak vlastně na noční obloze, tak byla ta jako temnota těch tisíců a tisíců lodí, které nedí flotily. Dante tím vlastně celou tou kampaní v systému Cryptus, tak se mu podařilo jako získat nějaký čas na to, aby se zakopali, jak jsem říkal, byly to ty jako maximálně jako v řádu 2 let, si myslím, předpoklad. Podařilo se vlastně připravit 3 vlastně obranné kruhy kolem Fortress Monastery. Podařilo se obnovit, a teď myslím, že to bylo na Baal Prime, obnovit vlastně fortifikace z doby Horova kacířství. Podařilo se teda sehnat dohromady těch 30 tisíc mariňáků, tisíce a opravdu jako 100 000 podpůrných vojáků, normálně smrtelných vojáků. Ale ty počty, proti kterým jako se
se muselo Imperium postavit, byly naprosto šílený. Předpoklad vlastně počtu bioshipů nebo biolodí na straně Tyranidů, který vlastně v téhle době v systému byly, tak bylo jako víc jak 50 tisíc. To byl jako nejbližší předpoklad. Zase plán byl víceméně úplně stejný jako při předchozích konfliktech. Vlastně cílem bylo udržet Tyranidy ve válku co nejdýl. Vlastně při prvním konfliktu, kdy se teda sešla flotila vlastně synu Sanguinia a Tyranidu, tak se imperiální straně podařilo zničit kolem 300 hiveshipů, což je jako kvalitní číslo, je to hodně, ale ještě jednou připomínám, předpoklad bylo, že těchto těch lodí bylo momentálně v systému přes 50 tisíc, to znamená 300 jako nejsou jako žádný obrovský počty. Vlastně ta celá akce námořní tak byla v podstatě jako dílem absolutního jako námořního génia, ale opět jako ty počty byly jako naprosto šílený. Už v téhle fázi, kdy vlastně celá jedna kapitula, konkrétně Angels Excelsis, byla vyhlazena. A vlastně na scénu nebo do boje se vydala vlastně druhá flotila. Vlastně další obrovská část z těch 50 tisíc, více jak 50 tisíc lodí. Tahle byla v součtu jako několik desítek tisíc. A vlastně přes tu moc těch lodí, který Imperium mělo k dispozici, přes jako jejich kvalitu a přes jako jejich kapitánů, tak jako jedna po druhé ty lodě byly prostě obklíčeny, zničeny a vedlo to k tomu, že tahle flotila se nakonec musela stáhnout. A jako faktem je, že teda selhala v tom, aby se Tyranida dostali na orbitu, protože na orbitu se dostali a tady začíná asi ta nejbrutálnější část celé války. Tomiku, jestli chceš... Ne, hele, já ti moc nebudu tě doplňovat, ale no, prostě povídej. Ok, jak jsem teda zmínil, tak kolem Fortis Monastery tak byly vlastně tři vlastně obranný pásma. Kromě toho, že vlastně byly chráněny těma jako konskriptama, mariňákama samotnýma, těžkýma bateriema a vlastně jednou zajímavostí, o který jsem teda doteď neviděl, je to vlastně kolem Fortress Monastery byl vykopaný a teďka, jak je to česky, mout víceméně, to bylo kolem hradu a byla v tom voda. No, příkop prostě. Jo, příkop. Tak vlastně kolem Fortress Monastery, kolem vlastně, jak to chápu já, tak před tím prvním perimetrem byl vykopaný příkop, ve kterém byla látka, která se nazývá jak ono to tady je, myslím, že je Thrustwater, což je docela zajímavý, to je pozůstatek Dark Age of Technology. Ono to vypadá jako voda, ale v moment, kdy se toho dotknete, nebo kdy jako se to pokusíte vypít, tak vás to totálně jako dehydratuje. Je to vlastně zbraň, která je jako živým organismem, jak jsem říkal, připomíná vodu a má určitou rovinu nějaké základní inteligence. A takhle funguje v podstatě jako ambush predator. Takže takovouhle kravinu tam Blood Angelové měli. A tady je to hrozně hezky napsaný, že vlastně ten první, ta první úroveň obrany, tak zastavila prvních 19 vln. Každá ta vlna byla větší než ta poslední.
Bylo to teda za obrovských ztrát, ale prostě těch 19 prvních vln se podařilo zahnat. Docela důležitým faktorem toho bylo, že vlastně Voidshieldy té Fortress Monastery tak vlastně chránili ty obranná pásma před těžkou artilerií i jako létajícími organismy. Tyranidé, vlastně jak jsem tady zmínil ten First Water, tak tyranidé se s tím příkopem vypořádali velice jako specifickým a tyranidním způsobem. A to, že ho prostě naplnili tělama, dokud přes něj nemohli přejít těžké organismy tyranidů jako karnifexové nebo exokriny. Což vlastně způsobilo, že první linie obrany padla a vlastně mariňáci, kteří jako byli součástí té první linie obrany, tak kryli ústup všech ostatních zpátky vlastně k Arx Angelicum, což byla ta Fortress Monastery. Přestože padla ta první úroveň, tak Draenei se prostě nedokázali s těmi Voidshieldy vypořádat. To znamená, Hivemind se musela adaptovat. Jednomu lektorovi se podařilo najít vlastně skulinku v imperiálních liniích, konkrétně takový polozasypaný tunel hluboko pod Fortress Monastery. Ten se podařilo otevřít Trigonum a tenhle ten lektor vedl vlastně skupinu Gene Stealerů, který se infiltrovali hluboko pod tou pevností samotnou. A vlastně dostali se až na místo, kde neofytové Blood Angelu, tak vlastně se proměňovali v novou generaci mariňáků. Což jako mariňáky nasralo, speciálně Dante to nasralo úplně nemístným způsobem. A vedl sám protiútok vlastně do těch jako hluboko položených částí částí Fortress Monastery. Hivemind s tímhletím počítala a doufala, že to takhle dopadne. Neb, tohle byla v podstatě jenom jako mělo to zabrat nebo mělo to odvést pozornost od skutečného cíle, což byl právě generátor těch Voidshieldů. Ten se podařilo zničit a začal ten správný průser. Protože vlastně ta situace se prostě jako z minuty na minutu proměnila a vlastně ta samotná pevnost přišla byla pod útokem a začal opravdu jako brutální boj, kdy při jedné bitvě o oblast známou jako Dome of Angels, tak padly tři, jenom při téhle bitvě padly tři chaptermasterové. Takže kvalitka. Tak já bych potřeboval, jestli bys to nějak doplnil, protože se potřebuji nutně nadechnout a potřebuji si odkašlat. Jestli tam něco máš. Jsem tam měl mutlý, jsem tady něco psal. A co se týče, takhle, ona ta bitva o Baal byla hrozně zmatečná, protože vlastně probíhala na třech frontách. Na Baalu Prime, Secundus a právě v okolí Arx Angelicus. Kdy vlastně na Baalu Secundu, tak jakoby největší význam měly právě Flash Terrors Gabriela Seta a Carmine Blades, kdy tyhle ty dvě, a nevím, jestli zmiňoval Carmine Blades. Ještě ne. Tak na Baalu Secundus, nebo jako můžu asi v tomhle tom pokračovat. Jo, můžeš klidně. Jo. Na Baalu Secundus ten boj vlastně nebyl o nic zoufalejší ze strany Blood Angels a jiných kapitul, no teda právě především jiných kapitul, kdy Flash Terrors vedli několik protiútoků právě do v podstatě do středu hord tyranidů a
v rámci své brutality, kterou docela kvalitně ovládají, tak Flashtars dokázali několik těl z těch vln zastavit tím, že se prostě mezi ně postavili, rozsekali je na kousky a zase vrátili. No. Carmine Blades, tak ty se snažili držet stanice, který v sobě ukrývaly obrovské množství astropatů, kdyby náhodou se podařilo dostat zprávu ven skrz ten Shadow in the Warp, nebo kdyby měl prostě Shadow in the Warp polevit, tak aby ty žádosti o pomoc, nebo v podstatě ten nářek o pomoc, který od čím dál více zatlačovaných synů Sanguinia přicházel, tak aby se dostal třeba i k někomu jinému, což se teda naštěstí nestalo. Blood Angels a jejich kapituly, jejich sesterské kapituly stály s nami proti Leviathanu. Takže na sekundu právě to byly Flashtearers a Carmine Blights, který měli jako největší dopad na tu obranu druhého měsíce pálu. Přestože jejich snahy byly jako heroické, tak bylo jasné, že bál padne. Jo, je to víceméně tam byl faktor toho, že prostě jako Seth a jeho Flashtearers a pak ty Carmine Blades tam prostě dělali jako totální bordel. Vlastně faktorem toho bylo, že tam vlastně byly ty fortifikace z doby Horova kacířství, který se teda povedlo jako zase zfunkčnit. Jenže se do toho zase přimíchal Swarmlord, opět jako ten organismus, který jako, já teďka to řeknu opravdu ošklivě, ale prostě když potřebujou, aby se vlastně, nebo když GVčko potřebuje, aby se z tyranidů stal postrach a ne punching bag, tak tam hodí Swarmlorda. Jo. Vždycky. Takže se tady objevil Swarmlord a prostě jel obrovský pecky. Přestože se do toho jakoby do téhle bitvy přimíchal i Sanguinor, tak jako jak to mi říkal, tak bál jako vypadalo to, že padne. Aby to nebylo málo zamíchaný, tak přesně v tenhle moment se roztrhala galaxie ve dví. Felbadon the Harmless konečně dokončil svůj quest se zničením Kadie. Tak a víceméně se prostě, jak jsem říkal, prostě galaxie se roztrhala na dva kusy, což způsobilo obrovský problém. Za prvý to teda jako způsobilo obrovský psychický backlash po celé galaxii. A jako doprovod, tak to způsobilo, a víceméně hned po tom, co vzniknul Great Rift, tak to je doba vlastně, než se to jako celá ta situace ustálela, kde opravdu invaze démonů nebo imateriální invaze tak byly na pořadu dne téměř všude. Jo, byl to opravdu obrovský bordel a Baal nebyl jako výjimkou. Jako začal totální jako mošpit. Konkrétně a teď do prdele, kde to bylo? To byl právě Baal Secundus, ne? Kde se objevil Kabanda. Jo, Secundus myslím. No. No tak na Baal Secundus tak se objevil Bloodthirster Kabanda. Což je jako arch nemesis. Starý kámoš, opravdu jako arch nemesis Blood Angelů a Sanguinia. Jako v tu chvíli nebylo známý, jako jaký byl důvod, proč se tam objevil zrovna teď a proč se tam objevil zrovna sorry, sorry, na Prime, dobře, Primu, nevadí. Vlastně tohle byl takovej, jako pro Blood Angel a jejich spojence, tohle byl jako takový trošičku danajský dar, protože ano, sice vlastně příchod démoních kohort tak způsobil, že jako se nemuseli starat o další posily tyranidů, ale furt tam byl faktor toho, že se jim tam začaly materializovat kohorty démonů, což je možná ještě horší než tyranidi. Na druhou stranu Kabanda prohlásil, že nikdo jiný krom něho má právo, nebo že nikdo jiný nemá právo zničit Blood Angels kromě jeho, takže on se vysypal úplně stejným způsobem do Blood Angels. Jenom tady, když mluvíme o Blood Angels, tak myslíme jakoby všechny ty kapituly. Nebudem si to komplikovat. No, jenom pro jistotu, abychom na to.
tak se úplně stejným způsobem vysypal do Blood Angels i do Tyranidů. A do těch Tyranidů možná o něco víc, protože hrozilo, že by Tyranidi byli ti, kdo by definitivně zadupali odkaz Sanguinia do zničené země a to Kamanda nemohl dovolit. Yep. No, takže víceméně z tohohle totálního jako šílenství se Dante a Gabriel Set a jeho Flashterer museli stáhnout. S tím, že jako to bylo, to, jako to bylo, v podstatě se stahovali z totálního šílenství, opravdu jako z Danteho pekla. Ale... vlastně bejvali by se tam, jako pravděpodobně by se z toho nedostali nebejt celý, vlastně z celých zbytků kapitoly Knights of Blood. Což je strašně zajímavý. Přesně, to je velice zajímavá kapitula, která to je víceméně jako exkomunikovaná kapitula, která jako nehledě na jejich momentální stav, tak přijala v fulzovkách jako prosbu o pomoc Blood Angelu. A víceméně jak se Flash Terrors a Blood Angels jako takový stahovali, tak vlastně poslední, co z téhle kapituly viděli, jak vlastně její členové, tak se prostě vrhají na jako nejbližšího nepřítele, ať to byl démon nebo tyranid. A víceméně jako totálně upouští jako kontrolu nad Black Rage a prostě se tomu podávají a jako jedou neuvěřitelné pecky. To znamená, to je jako další, jak tady bylo zmíněno, velice zajímavá kapitola, která jako prostě skončila. Aspoň teda jako na chvíli. A aby toho nebylo málo, tak po nespecifikované době, po tom, co se vlastně zdalo, že jako bitva je u konce a nehledě na stav, tak Blood Angelové prohráli, tak se stal Indomitus. A tady to myslím, že můžeme uzavřít. No, já si myslím, že bychom to měli uzavřít a nikde o tom nemluvit. Ano. Nezlomil jsem Sanguinius Kabandovi záda, myslím, že několikrát. Jo. Na druhou stranu zabít démona je téměř nereálný, takže... Maximálně to Grey Knightům se povedlo ho zajmout. Respektive jakoby zajistit, aby se nevrátil do warpu, ale to se jim povedlo jednou. Což je na to, že to mají být experti na démony, tak to mi přijde dost trapný. Každopádně se jako když se vše zdálo ztraceno, tak se stal Indomitus. A respektive Indomitus se dostal na bál a mě teda fascinuje, že jako Gilliman, já si myslím, že to, že Gilliman by mohl být velice zajímavá postava, akorát autoři, kteří píšou jako přímo lore 40, ne knížky, ale lore, tak oni si z něj udělali obrovský scapegoat, protože najednou se tam prostě objeví specificky jako s primary s mariňákama od Blood Angelu. To mi přijde tak strašně cheesy, protože to je jako dostat cokoliv ve větším množství přes půlku galaxie je obrovský logistický průser. Nehledě na to, jak dobrý jsi v logistice. A tohle mi přijde opravdu jako... Asi tak bych to popsal. Jo. No jako prostě hrozný. No, takže v okamžiku, kdy Blood Angels se rozhodli použít svoji úplně takovou tu poslední ultimátní strategii, a to bylo vypustit téměř všechny členy Death Company, o který nevím, jestli jsme se nějak říkali. Fucking chuck him in! No, jakoby jo, no. Já nevím, pro vás, co třeba nevíte, tak Death Company jsou některé kapituly následnický Blood Angels je uchovávají, některý je rovnou zabijí, některý je posílají rovnou do bitvy. To jsou vlastně ti bratři kapituly, kteří úplně propadli Black Age a tu bitvu nějakým způsobem přežili. Spousta kapitul měla docela velký oplejtačky nebo se hodně jako hádalo právě s Dantem a hlavně s Mephistonem teda. S tím totálně brutálním Blood Angelem. Jak se jmenoval?
Který tak je úplně největším gigačadem mezi nimi. Astorat. Jo, s Astoratem. Hlavně s Astoratem. Že prostě nebudou svoje jakoby bratry, který propadli tomu Black Rage popravovat a že se pokusí vyléčit. Některé kapituly se snažili léčit, některé je prostě dali dohromady a poslali je, potom je občas posílali do takových těch úplně nejvíc ztracených bitev. A to právě tím, že tyhle ty členové kapitul, kteří propadli tomu Black Rage, tak ti jsou absolutně posedlí tím Black Ragem do takové míry, že přesně jak jsem jako zmínil u těch Flash Tiders, že ty opravdu padnou, až když je někdo totálně, ale totálně rozdupen na úplně nejvíc nejmenší kousíčky v podstatě na atomy. A i ty atomy se budou bránit. Tak vlastně Blood Angel se snaží tyhle ty jako Dead Company nepoužívat, protože je to hrozný riziko, protože oni nerozeznávají mezi bratrem a nepřítelem. Můžu jenom doplnit, tady víceméně, jakoby, když se borec, jako, když borcovi totálně jako hrábne a myslíš si, že je Sanguinius, který bojuje proti Horovi, což vlastně Black Rage je, tak máš v podstatě omezený okno, kdy ten člověk je, nebo kdy ten mariňák je použitelný, kde ho opravdu můžeš použít jako v podstatě sebevražednou jednotku. Pokud tohle okno mineš a ten mariňák je furt naživu, tak si v podstatě vytváříš Doom retardu, protože to jsou opravdu jako nepoužitelný, uslintaný frajeři. Tím, že se na ně, nevím, která kapitula to byla, to klidně dozjistím a příště vám to řeknu, tak byla kapitula, která na ně dokázala vymyslet takové jako speciální stázový pole, nebo takový speciální sleby, do kterých je poutali a tam je, vlastně tyhle ty sleby je dokázal nějakým způsobem uklidnit do určitý míry. A tak do takový míry, že po několika set letech byli schopní se z toho Black Rage probrat a vrátit se to je zajímavý. vrátit se jako regulární. Tyjo, to byly snad Angels Carmine, myslím, že to byly. Ty dokonce, to je hrozně zajímavý, ty dokonce nosili helmy permanentně a když už na sobě neměli helmu z jakýhokoliv důvodu, prostě nějaký třeba jako že prostě jenom jak existovali na svých lodích a na svém domovském světě, tak nosili závoje přes obličej, protože Blood Angel, který podstoupí nebo propadne Black Rage, tak teď nevím, jestli mu zrudnou, anebo úplně z černají oči, jedno z toho, ale prostě je myslím, na nich jako černý. Vidět, že černý, no. je vidět, že prostě byl obětí toho prokletí Sanguinia a oni právě i když mají komunikovat s jakýmkoliv, jako s Impériem, tak musí nosit ty závoje, aby to nebylo vidět. Hrozně vtipný. No a v tenhle ten okamžik, prostě když se zdálo, že všechno končí, Dante mu se podařilo porazit Swarmlorda, ale přitom byl docela těžce zraněný. Tak se objevil taťka Šmoula a zachránil Blood Angels před totálním vyhubením. Což jako reálně fakt hrozilo, že by všech těch 29 tisíc, vlastně všech, téměř všechny, jenom Lamentři tam nebyly, nebo ne možná jenom, ale Lamentři tam nebyly. No, jako... protože Lamentři byly na té trestní křížové no, výpravě. Kde dostávali zase jako totální rektu, jako z jiné strany. No. Tak se podařilo se ty zbytky těch pár tisíc, těch 29, zachránit. A doplnit na maximum, hehe. Tam je ale docela, já jsem ty knížky nečet, protože nechci, ale tam je docela, v této fázi, tak je docela zajímavý sociální dynamika mezi Firstbornama a Primarisama. Uhum. Protože ty firstborni to jsou prostě jako v tuhle chvíli to jsou prostě cápkové, který mají jako stovky let bojových zkušeností. A primarisové, který jsou sice výkonnější, ale nemají ty zkušenosti, tak jako dostávají velice často prostě totálně zjebáno. Že... Ale no oni přesně, oni jsou to hrozný kýděta, že jo. Prostě to jsou jako v podstatě jsou to jako nedá se to úplně o mariňákovi říct, ale to jsou v podstatě děti, který se jako Teď se vylouply a teď jdou jako... No a oni opravdu jedou jako strašně, nebo jako v této fázi, tak ty primarisové, tak jedou fakt strašně jako by the book. A v některých případech opravdu dostávají totální čočku od těch firstbornů, který jako jim velice často zachraňují život. S tím, že jim dají potom prostě pěstí, aby se probrali, aby prostě takovýhle jako hovadiny už nedělali. Tato dynamika mi přijde zajímavá a to si myslím, že tam patří.
ale nevím, schválně, napište, zkuste napsat do chatu, případně pokud na to budete potom koukat na YouTube, napište schválně do komentářů, jak vy se k primarysům stavíte, mě by to hrozně zajímalo, jestli už jste to jako přijali, jestli vám furt přijdou jako retardovaný, nebo fakt by mě zajímalo, jako jak se na primary si stavíte. Mě osobně teda, když vycházeli, teď už jsem si na ně nějak navyk a jako nějak jsem to přijal, ale když vycházeli, tak jako jsem s tím měl opravdu obrovský problém. Protože jako mi nedávalo absolutně smysl, prostě tady 10 000 let, jako je situace totálně na piču. A jako jenom v moment, kdy ta situace je opravdu extrémně v háji, tak se prostě najednou vyloupne XY jako uncorruptible, prostě retardovaný množství nových mariňáků. Zajímavý k tomuhle tomu je, že když budeme mluvit teda primárně o těch primarisech Blood Angelů, tak nejsou uncorruptible. Ty taky to se zjistil, jakoby to se zjistil jakoby pozdějiš, ale stejně ty dokonalý primaris nejsou dokonalý, protože mají úplně stejný flaws, jako mají firstborni. To jo, ale jakoby uncorruptible, co se chaosu týče. No jasně, jo, to jo. Chaosákům se ještě nepodařilo korapnout jedinýho primarise. Což mi přijde na rovinu, to je takovej cheese. Prostě... Protože jsou bezduchý hovada. Nemají duši. Zdrzaví všichni. Ale ne, jako to, jako mě tady přijde, jako... Samozřejmě, nějaká určitá konsolidace dává smysl, ale tady prostě se najednou z ničeho nic, a nezlob se na mě, můžeš prostě jakoby tomu dát jakýkoliv jako lore nebo jakýkoliv opodstatnění chceš, ale prostě furt je tam ten faktor toho, že pokud se z ničeho nic najednou prostě bez jakýhokoliv jako build-upu, protože sorry, ten build-up tam fakt nebyl, se ti prostě vyloupnou nový, lepší, výkonnější, uncorruptible, s lepší technologií, s vyspělejší technologií, mariňáci, kterých je prostě jako absolutně retardovaný množství a který rozbijou v podstatě tabu, že prostě máš 1000 mariňáků v kapitule a máš 1000 kapitul. A najednou prostě existujou, tak jako sorry, ale to je prostě blbý. Hele, víš co, jak píše Petr Bulldog, tak v rámci loreu je to shit, ale ekonomické rozhodnutí Games Workshopu chápu. Pravda. To je prostě přesně ono. Ano. Prostě jakoby neprodávaly se plastový modely, byly potřeba nový plastový modely. To je jako, víš co, to je primární věc, proč nějaký primers vůbec existuje. Určitě, určitě, jo. Ale jako, lorově je to nesmysl. Ono hlavně je hrozně jako divný to, že Belisarius Call, totálně jako no-name postava, která se najednou objevila a najednou prostě existuje. Najednou je to nejdůležitější podsunce. Ono lorově je to opodstatnění tak, že Robert Gilliman hned jakoby téměř těsně po horově kacířství, tak právě se s Kolem sešel, dali si kafe a pokecali o tom, že by bylo potřeba udělat něco malinko lepšího, než to, co bylo teď. A on na tom jakoby pracoval celých těch 10 000 let, jo. Jenomže prostě potom si jako, pak si vezmeš, že Fabius Bile, který měl mnohem jakoby víc zkušeností než Kol s tím, tak taky nejenom těch 10 000, ale ještě dávno předtím se snažil vymyslet lepšího mariňáka a nikdy se mu to nepovedlo. A nepovedlo se mu to ani za pomoci chaosu. Jako, což je prostě, jak je možný, že nějaký random adept to jako dokáže v podstatě sám. A ale Fabius Bile, tak to prostě nedokázal a toto byl jeden z největších odborníků na císařův gene seed. Jakoby, jo, jako, jako to je ten, to je, jako kdyby neměla existovat postava Fabia Bile, tak by mi třeba nevadilo tolik, že Cole to dokázal, ale prostě, jo přesně, lorové je to shit, no. Jenom než to, možná než budeme pokračovat v rentu, já bych jenom ukončil tu ty tyranidy, jenom abychom to jako nakonec nenechali otevřený. Já jenom řeknu, že vlastně
Gilliman tak to tak s Primary se má zachránil vlastně Bladingley a jejich successor chapters. Gilliman jmenoval Danteho v podstatě prefektem nebo hlavním ochráncem Imperia Nihilus a v podstatě dal mu jako plnou moc dělat cokoliv uzná za vhodný, aby Imperium Nihilus uchránil. Dostali teda posily, všechno je krásný, mimochodem válka s Leviathanem tímhle neskončila, ani zdaleka ne. V třetí tyranická válka, nebo třetí válka s Tyranidy stále pokračuje, ač teda jakoby ty hlavní voje byly zažehnaný, tak stejně jako Highfleet Kraken, tak i tady ta bitva pokračuje. Vlastně to riziko se podařilo zažehnat z větší části, ale ne úplně. Není to jako Highfleet Behemoth, kdy prostě jako zabijeme 99,9% všech tyranidů a mázel to. Tady je to opravdu obtížný, takže ta válka stále pokračuje. A jenom ještě doplním, a tím tyranidy asi úplně uzavřem. Já v podstatě, já nevím teďka, jak se to jmenuje, to nějaký, nevím, prostě Shadow Collective, nebo nějak... Jo, Shadow Collective, no. Fakt jsem to trefil, jo? Já to trefil. No, je prostě jakoby seskupení v podstatě imperiálních analytiků, jako vojenských teoretiků, případně vědců a takovýho, který zastávají názor, že vlastně všechny tyhle ty tyranidí jako v útoky do dnešního dne, tak byly v podstatě předvojem mnohem většího průseru, který se na hranici galaxie má dostat do 100 tyranských let. A pokud chce mít Imperium jenom, dle jejich slov, pokud chce mít Imperium jenom šanci na to porazit tuhle hrozbu, tak bude muset zvýšit rekrutování do vlastně do všech složek imperiální armády o vlastně pětinásobek na 500%, což jako v předběžný výpočty naznačujou, že by museli v podstatě vyprázdnit 3 celý segmenta. Aha. Aby to bylo... Jo, tam buď to 3 celý segmenta, jo, přesně tak. Kromě, no, že by, jo, segmentum, to je jedno, já to nezvládnu. Kromě Solaru, Obscurus a Tempestus, takže by ty zbylí by museli prostě úplně každýho muže, každou ženu a každý dítě by musel narukovat. Have fun. Yep. Takže... Nevím, jestli to bylo Shadow Collective nebo Stark... Jakoby je to pojmenované jako Stark Report a myslím, že to bylo Shadow Collective. Jo, počkej, Stark Report. Dobře, najdem to. Prosím, řekni mi, že to najdem. Ne, fuck! Jo, tady, počkej. Hele. Jak můžete vidět, mě už jebe. Nám všem. Vánoce jsou za dveřma. Já naštěstí Vánoce neslavím letos. Jsem náš. Hele, nebudu to hledat, prostě. Situace je růžová a všechno dopadne dobře. Jo, Kolna tam měl 10 000 let, nezředěnou DNA primarchu a zároveň je to ten nejlepší magus biologis, takové je lorové opodstatnění primaris. Ano, ale úplně stejně, tak na to úplně stejné podmínky na to měl Fabius. Fabius měl taky nezředěný DNA primarchu, nebo minimálně jednoho, a byl to nejlepší apotekarion, který se kdy jako narodil. Takže jakoby jasně je to lorový opodstatnění, ale tluče se to. Já teda jenom tady něco napíšu, ještě k Primaris něco budu mít. Mhm. Tak jo. Já teda jsem se bavil i s některýma hráčima Mariňáku. A víceméně ty na základě vlastně debaty s nima jsem si potvrdil myšlenku, kterou jsem měl, nebo kterou mám v hlavě pokaždé, když se kouknu na stránky Games Workshop a Brozda Mariňáky.
Nevím, jak to mají třeba lidi v chatu, ale minimálně ty hráči Mariňáku, se kterými já jsem se bavil, tak mají obrovský problém si něco vybrat do armády. A není to proto, že by toho bylo málo, naopak, jo, a to si teďka nedělám srandu, opravdu ty lidi, se kterými já jsem se bavil, mají problém si vybírat speciálně primary věci do armády, protože těch možností výběru je prostě šílený množství. Strategic Collective. Shadow Collective. Strategic Collective. Jo, protože Shadow Collective je to, jsou zase hvězdní války, já se omluvím. Jo. A to už jsme teda probírali několikrát, mě strašně vadí to, že jakoby to omezení transportu primarysu nedává to jako absolutně jako smysl. Je to čistě jenom prostě, je to opravdu jako nahej, prostě z dálky viditelný cash grab. Že GVčko chce jako, aby si lidi kupovali primary z vozidla, který povětšinou, sorry, ale jako pro mě prostě stojí za hovno. Pro mě jako, už jsem několikrát přemýšlel nad listem primary z Mariňáku, čistě primary z Mariňáku, a vozidla tam prakticky nefigurují, maximálně jedno. Takže asi takhle to, asi takhle jenom ještě vyjádření za mě. A tak no. Andraxovo kladivo, jak to dopadne? Podle toho, jak jsou ten lidi napsaný, Imperium by nemělo mít šanci, jak to chce Games Workshop vyřešit, že o nich přestane psát, začne třeba nekrnech, ať tím se to vyřeší. Jo, přesně takhle se to dokážu představit. Spíš to, já bych ještě doplnil, ty rany lidi jsou obrovský punching bag. Opravdu, když jako potřebujou, aby si nějaká frakce jako poskočila, tak tam velice často narvou ty ranidy. A tady jako v tomhle případě Adraxovo kladivo jako buď jako si vymyslí větší hrozbu, třeba teďka na jednu celou edici bylo větší hrozbou Necroni. Pokud vím, tak tam ten příběh taky jako tam je nahypoval jako obrovskou hrozbu a pak to taky nikam nešlo. A jako tam by potenciálně mohla existovat třeba nějaká možnost postavit proti sobě dvě tyhle ty hrozby, jo. Prostě přesně měla by přijít nějaká další mega velká flotila Tyranidů, ale první, s kým se potká, tak budou Necroni například, a prostě tam se budou řezat neskutečně dlouho, že jo. Zaseknou se na tom. Ale no jako se vrátí císař, ty vole. On by se měl vrátit císař, no tak to bych úplně, jako to, v moment, kdy se vrátí císař, tak už máme jako Warhammer Fantasy Endgame, jo, jenom jo, no. Říkám, jo, no. V moment, kdy se vrátí císař, tak se připravte na to, že maximálně v řádu let příběh Warhammer 40 000 končí. Tohle násilné prosazování nových modelů, to mi taky vadí, že se primaries nevejdou do starých transportů, to je prostě směšný. Ano, je to směšný, ale prostě bavili jsme se o tom jako už několikrát a myslím si, že omývat, nebo aspoň z mý strany, jo, jako já bych to tady samozřejmě mohl znova rozebírat, ale nechci, protože už jsem to rozebíral několikrát, já už jsem se k tomu vyjadřoval, můj názor na tohleto, jako znáte, beru to jako prostě totální paskvil. Když mluvím o tom, dostanu to, že kdy bude stream, kde Snorri bude nadávat na Games Workshop a Primaris, hele, zatím to děláme úplně každý stream, takže... Hele, jako můžeme si udělat separátní stream, jako můžeme si vyhlídnout třeba i dobu, kdy budu mít fakt blbou náladu. Bude přepadový stream jenom prostě hned no. A prostě z ničeho nic ve tři ráno. Ve tři ráno se všichni povinně přihlásíte na stream. Adraxovo kladivo není za co, my taky ne. Já jsem to chtěl, já to zrovna chtěl říct. nebejt těle těch streamů, tak jsme o tom taky tolik nevěděli. No, nebejt těle těch streamů, tak pravděpodobně jako víte to samý jako v rámci těch streamů. Napsali jste si Ježíško o ten Nuln Oil, hele, myslím si, ještě jsem nepotkal, bohužel jsem ještě nepotkal Ježíška, který by měl 2,5 milionu.
nebo který by mi byl ochotný nadělit dárek za 2,5 milionu. Protože jsem totální nihilista, tak si myslím, že pokud by nějaký takový Ježíšek byl, tak opravdu si ten Moon Oil přeju. V podstatě jenom jako to prove a point. Což to by byl takovej ekologický průser, kdyby se to potom mělo nějak zpracovat. No uvidíme, třeba se k tomu někdy dostanem. Já doufám, že ne. No, jste tak, no. No, tak jo, takže to jsou teda lidi, no. To jsou teda lidi. Hrozba, která která je pořád reálná, podle toho zatím, jak to jako lorově vypadá, tak bude už jenom větší a větší. A jak se s tím Games Workshop, co se týče lóru a příběhu, vypořádá, na to jsme asi všichni zvědaví, protože teda lidi, přesně jak jsme si několikrát říkali, jsou zatím vyobrazovaný tak, že by neměla být možnost je zastavit. Takže to bude ještě docela zajímavý, řekl bych. No. Já se toho bojím, respektive jsem vůči tomu jako dost apatický, protože fakt si myslím, že jako se akorát ta hrozba, jak už několikrát se událo, jako to bylo, začalo to s Behemoth, teď jsme u Leviathan, ta hrozba se bude stupňovat. Ale bude to furt to samý. Bude to furt ta samá storka, že je dobrý, tak se objevila větší hrozba, ale za obrovské ztráce se jako tu hrozbu podařilo nějakým způsobem vždycky zahnat. No, asi tak, no. Ono i to, že teď konc probíhá Indomitus, nebo respektive, že se blíží konec Indomitu, že jo, tak je prostě taky do určitý míry, jakože, o můj bože, tady prostě je hrozba, byla tady hrozba 13. černý křížový výpravy, kdy se podařilo zničit Kady, zničit ty sloupy nekronský, který zastavovaly chaos po 10 000 let, že jo. A najednou, ahoj, tady je Robot Gilliman a dokáže to vyřešit, no. Já nevím, no, je to takový... Jakoby, musím teda říct, že co se jakoby toho Abaddonova činění týče, tak pro mě je Abaddon jako asi největší hybnej motor loru, jakoby, který tam momentálně je. Protože jeho přičiněním vlastně padla Cadia, jeho přičiněním se galaxie roztrhla na dva kusy. Teď to vypadá, že by konečně mohl dobít Nahmunt Gauntlet, což se mu v knížkách Vigilus nepovedlo. Tam ho v podstatě jako... V podstatě absolutním štěstím se Kalgarovi povedlo Abaddona ochcát. Ale Abaddon se teďka vrátil a je víceméně připravený jakoby ten Nahmunt Gauntlet jako dobít. Takže jsem zvědavý, jak dopadnou ty Arcs of Omen. Jako za mě jako Abaddon momentálně jakoby to, co Abaddon dělá, tak za mě jakoby já jsem s Abaddonem spokojený. S Abaddonem jsem opravdu spokojený. Teď už, jo. Ale opět, jakoby tam je faktor toho, že prostě kolem čtvrtý, pátý až šestý edice, vlastně kolem sedmičky se to začalo trošičku hejbat, ale ne moc, ale vlastně do té osmý edice, tak lore strašně stagnoval, ale úplně strašně. Jo. To se vůbec nehejbalo. Třeba jak teďkon spíše, nebo takhle postupně, jo, Jacob van Creek, takže když už začal nadávat na Games Workshop, tak se přidám. Jak sakra se má vyjít, jak se má závěr děla vyjít do věže Lehman Rastanku, Nory? Dobře. Chvíli. Jdeš pro model? OK. Já to píšu jako totální kreten, takže roof, super, fajn. Nice. Podle mě se spojí Imperium, Eldar a Necroni proti společnému nepříteli, píše Jakub. Hele, to by bylo hodně mech, to by bylo hodně smutný. Hlavně by to nebylo Grimdark. Jakože spojení Imperia a Eldaru tam už několikrát bylo, to už se párkrát objevilo. Nikdy to nedopadlo dobře. Mimo jiné, cože? No, ale mimo jiné samozřejmě to mělo i dopad na vzkříšení Gillimana. Mně by třeba přišlo hrozně zajímavý, já nevím, jestli to bylo v Gathering Stormu nebo někde jinde, ale třeba
jako tohle je možná trošku kontroverzní myšlenka, nicméně Thousand Sons, ne Magnus, protože Magnus to ztratil, ale Ahriman, tak Ahriman vlastně se snaží od té doby, co provedl ten svůj parádní fuck up s Rubric Marines, tak se to snaží napravit. A pokud se nepletu, tak myslím, že to byla, jak se jmenuje, ta, co oživila Gilimena. Ježišmarja, to je Irena. No, Ivrin, myslím, že se jmenovala, ne, to je jedno. Takže... Ivrin, ale si zimí říkáme no, Irena. Ale jinak, prostě... já jsem připraven. No, jo... No, vlastně ještě ne, povědej dál, já jsem hnedka zpátky. Jo, že nasypala pár rubriků do nějaký warpový brány a Ahriman se za nima, Ivrin, děkuju. A Ahriman se za nima vrhnul s tím, že se pokusí zachránit. Myslím si, že třeba návrat Ahrimana jako věrnýho syna císaře by mohl být zajímavý, co se týče lóru. Nevím, do jaký míry je reálnej, možná jsem trošku biased, ale myslím si, že by to mohlo fungovat, protože Ahriman vlastně nikdy se jakoby neodvrátil od císaře. On prostě jenom následoval nějakým způsobem Magnuse a když zjistil, že Magnus dělá úplný píčoviny, tak šel i proti němu, že jo. Takže třeba tam by mohl být lorovej posun, aby Imperium třeba se dokázalo, jako nějakým způsobem třeba bránit těm nekonečným hrozbám, který na něj jsou, tak by se mohl vrátit někdo, kdo je jako neskutečně znalej v silách warpu, ale zároveň je lojální. Ahriman a Thousand Sons by potenciálně mohly fungovat. Ale hodně jako potenciálně. Návrat taťky Šmouly, to mě osobně příliš nevadí, hele, já proti tomu asi taky nic nemám. To, jak to bylo provedený Gathering Storm, for fuck's sake, tak je hrozný, ale ten výsledek asi za mě není až tak příšerný, protože jakoby, kdyby se neměl Gilliman vrátit, tak by to Imperium asi opravdu padlo během pár tisíc, během jako několika málo tisíc let, že jo? Možná pár set dokonce jenom, nevím. A ne, žádný primarcha už se nevrátí. Jediný, kdo má možná malý právo se vrátit, je Lion, ale... Ne, podle mýho, jako lorové budou muset vrátit nějaký primarchy, protože momentálně je to 3-1, jo, a už no, když jako to bude... Ty, co jsou ztracený v tom warpu, by se potenciálně mohli vrátit, no, ale jakoby... Ale určitě se nevrátí Sanguinius, určitě se nevrátí Rogue Dorn. Tyhle no, ty dva se 100% nevrátí. No tak Sanguinius nemůže, to by bylo fakt hrozný. No a Sanguinius je mrtvej a Dorn je pravděpodobně mrtvej. To je nepravděpodobný, že by se měl vrátit. Dorn je na 90% potvrzený, no, že je mrtvej. Takže Jagatai, protože ten je takovej jako, že se o něm vůbec nic neví. Jagatai, Raz a Johnson. A Lion. Asi jako jediný tyhle ty tři by se potenciálně mohly vrátit. Ty víš, kdo by se mohl vrátit? Ferus Malus. Ferus má, no, Pols, ty vole. Jo, ten, to by mohl, ne, Cole by mohl přišít hlavu zpátky a mohl by se vrátit Manus, to bylo super. Hele, vrší se nám tady otázky, já budu muset spláchnout ten Lehman Raz. Jo, spláchni Lehman Raz. Hele, děcka, lekce techniky se Snorem, jo? To bude to kvalitka. Jej. Jak můžete vidět, tak tady je víceméně jakoby jako vnitřek toho Lehman Raze. Možná bystří z vás si všimnou, že ten nákres je totální disproporční bullshit. Protože když se podíváte na ten tančík, nebo řekněte mi, jako jestli to vidíte jinak, ale za mě, když to máte, čekat, to udělám, tak jo, takhle je to stejný. Jak vidíte, je to trošičku disproporční. Speciálně je disproporční ta věž, která je moc nízká. A já se tady k tomu ještě trošičku vyjádřím, že Lehman Raz je neuvěřitelně jako neefektivní tank, víme, jo, to je prostě, to není žádná novinka. Ale zaprvé na tomhle obrázku ta věž oproti modelu je opravdu vysoká. Takhle, když je ta věž jako nakreslená, tak by se tam ty jedinci i vešly. A první problém je vlastně ten hajzl, ten poklop nahoře, ze kterého by měl správně vykukovat velitel tanku. Jak můžete vidět, tak v tomhle vozidle není oficiálně velitel tanku, protože ve věži jsou dva lidi, ne tři. Je to střelec a nabíječ. V tomhle případě
střelec by měl být v podstatě velitel tanku, měl by si diktovat jako kde ten tank bude, aby on mohl střílet. Dobře, řekněme, že bude chtít ještě jinak, řekněme, že je tam velitel tanku, protože minimálně ve spručkách pro Lehman Russ je prostě borec, který čistě vykukuje z toho tanku, což je jako velitel a nabíječ nemá možnost se hýbat, to je další faktor. Řekněme, že se tam přece jenom nějakým zázrakem napasuje velitel tanku. Pokaždý, kdy bude ten velitel tanku vykukovat ven a střelec zmáčne spoušť, tak veliteli tanku vletí do koulí zpětnej ráz toho děla. Protože nezlob se na mě, ale i kdyby to dělo bylo takhle malý, což není ani hovno, i kdyby to dělo bylo takhle malý, tak má zpětný rast jako hovado a jde to přímo do kůlí veliteli tanku. Pa, ještě mi přijde roztomilý, že je tady napsaný Battle Cannon 120 mm. 120 mm je ráže, co jsem na to koukal, tak jsem našel, že by to měla být ráže Abramse. Neříkej mi, že Lehman Russ má stejnou ráži jako Abrams, to fakt nemá, podívej se na to dělo, jak je obrovský. Jo, to je prostě nějaká absolutně jako out of the roof, jako ráže, teďka přesně nevím co je, ale fakt to není 120 mm. Takže asi tak, no. Rogel Dawn, vlastně ten novej, tak vypadá líp. Je na něm vidět, jsou na něm trošičku vidět jiný vlivy, konkrétně, co jsem na to koukal jako tak zběžně, tak britských tanků z druhý světový. Konkrétně myslím, že to byla, ježišmarja, který to byl ten tank, který jezdil po Africe, myslím, že to byla Matilda. Pak jsem tam viděl ještě nějaký jiný vlivy, ale to si teďka nepamatuju, protože ten tank nemám bohužel před sebou, zkusím ho ještě najít. Ale jako zamlouvá se mi podstatně víc, i věž má trošičku jako realističtější proporce než Lehman Russ. Lehman Russ je na tohle naprosto šílený, ale fakt strašnej. No, dobrý, teďka asi hledat nebudu. Jo, Vulkán, já se omlouvám, já jsem se asi hodně zakecal. Dobrý to, Vulkáne, řeš, to je v pohodě, to už se máme vyřešený. No, tak to v GW vysvětlej, že to je bezzákluzový dílo. Já si myslím, že v GWčku nikdo neví, co to je bezzákluzový dílo je. A kromě maximálně těch lidí, kteří se opravdu koukli na historický obrázek a udělali z toho Rogel Dawn. Jako to jsem byl opravdu spokojený. I kdyby to bylo bezzákluzový dílo, tak aby nabíječ nabil ten tank, tak by tam nesměl být ten borec veprostřed. Opravdu nesměl. Protože jinak to dílo nemáš šanci nabít. Prostě nemáš. Matilda nebo Churchill oba byli v Africe. Moc děkuji za doplnění. A myslím, že tam byly ještě nějaký vlivy. Tank. Věž, myslím, že mi dost připomínala Petna, nebo nějaký takovýhle trošičku modernější tank. Ale to bych musel hodně hledat v paměti. Pohyb hlavně při výstřelu. Princip bezzákluzového díla se hodně využilo především při konstrukci protitankových zbraní. Ten tank by musel připadat dopředu, tak to... To je další faktor, jako to těžiště toho tanku je fakt zvláštní. Nehledě na to, má obrácený pásy, myslím, že má obrácený pásy, než by měl mít minimálně, jakoby podle té teorie prvoválečných tanků. Ale to se tady, jakoby za mě, už tady se dostáváme jako do teritoria opravdu technického a to bych na to nejsem dobrý člověk, jako to by tady museli být trošičku jiný jedinci, kteří by o tom byli schopní vyprávět. Takže ve zkratce moje hodnocení Lehman Russ je totální sračka. A je to prostě absolutně nereálný tank a proto ho všichni milujou, asi takhle. Takže tak. Já už asi jsem dojel, já už nic dalšího nemám, hele. Jinak.
Ty jsi nějaký smutný, co tě trápí? Jo, ne, to bylo strašně unavený. Ty jsi prohrál v Nekromundě, viď? Jo, já jsem neprohrál, já jsem dostal přes prdel v Nekromundě. Hmm. To jako... Oh, bylo hrozný. Ty Izzyho čepičáři jsou naprosto šílený, jako ten Kodor je opravdu strašný, protože on vlastně... Ale jako... to by nebyl takový problém, ono to fungovalo do té doby, než jsem začal házet kostkama. Okej. Okay. Já jak jsem hrál ty Venátory, tak já vždycky proti Izimu, tak jako jsem schopný jako nějak skórovat do té doby, než on se dostane příliš blízko. Jo, jo. To je potom opravdu jako problém. Jako v okamžiku, kde je to 9 týpků na 5, tak je to takový trošku nefér. Jako, hele, 9 týpků na 5 furt ještě jde, v moment, kdy je to prostě jako 10 na 4, tak... Už jako se člověk trošičku zapotí. Já to poopravím. Bylo to 9 týpků na 5, z těch 5 týpků 3 leželi na zemi. Z toho 2 leželi na břiše. Vlastně 4 leželi na zemi. 2 na břiše, 2 na zádech. Ty, co leželi, 2 na břiše a 1 na zádech, tak se rozhodli, že kulčeky neprojdou. A prostě odešli. A tak to dopadlo ještě dobře, Dobro to skvěle, nedostal ani bod. Nice. Prostě. To je dobrý, proč ne? Jako Meltdown Stuffmasters to prostě ztratili. Ale to je snad první nebo druhá bitka, kterou prohráli, to jako mají docela... Druhá, no tak hráli 3, že jo, takže to je fakt, no, ale já si pamatuju, že to první bitku si měl docela dobrou. Dobrý no, takže tak. No nevadí, to je jedno. Hele, tak jsme to stihli tak akorát a ještě jsme stihli kecačku kolem, což je fajn. Jsme tak šikovní. Já se teda, pravděpodobně to pomalu uzavřem, já půjdu hrát ještě chvíli Dark Light, než půjdu spát. A já se s váma rozloučím. Kdy bude epizoda na YouTube, vám neřeknu. Bohužel, protože zítra večer odlítám, tak záleží, jestli to stihnu hodit na YouTube nebo ne. Při nejhorším by ta epizoda byla veřejná, myslím, že příští týden, teď nevím, jestli v úterý, v pondělí. V úterý bych to stihnul při nejhorším, to znamená maximálně do týdne ta epizoda bude. To znamená, že pravděpodobně už vám nebudu moc popřát veselé Vánoce, šťastný nový rok ještě stihnu, ale Vánoce nestihnu. Kdy bude na tahu? Ano. Hele, na rovinu, já už jsem vůči tomuhle slibu dosti apaticky, to znamená, nějak to bude. Nějak se k tomu dostanem. Asi tak. Někdy. Dovolte už mi tady... Měl nic slibovat. Jo, asi nebudem. To je naše předsevzetí do nového roku, už nebudem nic slibovat. Což je docela vtipný, protože předsevzetí je taky slib. Ale když na ten rok slíbíme, že příští rok nic nebudeme slibovat, tak jsme v pohodě. Jo, to je fakt. Každopádně dovolte mi popřát vám všem, ať už koukáte tady na streamu nebo na YouTube. Šťastné a veselé Vánoce, hlavně hodně zdraví. Tenhle rok mi ukázal, že zdraví je ve finále to nejdůležitější a jako některé věci člověku opravdu chybí až po tom, co o ně přijde. Samozřejmě jako máme tady jako kanál, nebo je před Vánoce, máme tady kanál Rohatý kosky, to znamená, vám přeju prostě totální námrt jako plastovýho kreku na Vánoce. To si myslím, že jako po letošku si zasloužíme všichni. A přeju vám hlavně, abyste si Vánoce užili, ať už uznáte, jak za vhodný uznáte. Je to čistě na vás, hlavně si užijte. Přeju vám, pokud jako vám tohle vyhovuje, tak pohodu a klid. A
takhle na streamu nebo na podcastu nebo takový, tak už se letos neuslyšíme. Já doufám, že se k tomu dostaneme příští rok pravděpodobně. Myslím, že o tom jsme se bavili, Tomi, že bude ta pauza. Pauza bude, nevím teďka, jak jsme se bavili, ale myslím, že 2 až 4 týdny. Vlastně něco takový, mělo by to být cca přibližně do konce ledna. Maximálně já si tam udělám nějaký herní stream, horový streamy budou až potom. Já tak. Si tam potřebuji ještě trošičku odpočinout. To mi tam má nějaký záležitosti vlastní, takže to mi až potom. Takže moc krát vám děkuji za podporu a uslyšíme se po novém roce. Je to tak. Nevím, jestli chceš taky nějaký monolog. Jenom poděkuju za celý ten vlastně rok a kousíček toho, že se tady s námi byli na těch streamech. Máme to docela hezky zakončený lorovým pokecem 22, končíme tím rok 22 a doufáme, nebo já minimálně doufám, že se to příští rok budeme potkávat znovu. Je to hrozně fajn, nás to baví, no, myslím si, že mluvím za nás za oba, když to můžu říct. Nás to baví, je to fajn, jsme rádi, že s náma komunikujete, že s náma interagujete, je to hrozně fajn. Čekujeme, tyhle, lore není důležitá věc, důležité je vaše duševní a fyzické zdraví, to jsem měl říct před rokem a něco, tyhle. To tak, kdybys nám řekl před rokem a něco, tak nestreamujem. To je pravda. Ale jo, bylo to hrozně fajn na to, jak jsme začínali, tak si myslím, že jsme se teď dostali do úplně jako jinýho a uvolněnějšího režimu, nebo klidnějšího, hlavně co se týče toho, jak ty streamy pobíráme. No. Jako, myslím si, že jako za momentální situace, kde bych měl dělat podcasty, tak už podcasty stejně nedělám. Asi tak. Takže to bych jo, prostě děkujeme za tu podporu, kterou nám dáváte, děkujeme za to, že s náma komunikujete. Díky hráči. Co? Díky hráči. Jo, díky hráči, děkujeme. Prostě se mějte krásně, hezký Vánoce, hlavně klid vám přeju, protože já ho sám nemám, takže si ho pořádně užijte za mě. Já jelikož zítra odlítám a vracím se až po Vánocích, tak ho ani mít nebudu. A byl to účel, protože já na letos na Vánoce absolutně nemám náladu. Rozumím, děláš to správně. Tak jo, děkujeme moc, děkujeme za všecko, užijte si sladky, užijte si klid a pohodu, pokud vás to čeká. Přežerte se cukrovým, to je vždycky dobrý. A potkáme se tu v příštím roce na streamech opět ve složení Tomy a Snory. A doufáme, že velká část vás. Ještě by se možná, abyste se měli na co těšit, tak by možná stálo za to vám říct, o čem ty další streamy budou. To byste rádi věděli, co? My taky. Snory, tohle to už se blíží slibování, nedělej to. Ne, já nic neslibuju, já jsem na rovinu řekl, že nemám absolutně tušení, o čem ty streamy budou. V pořádku. Tak jo, hele. Tak jsme to stihli přesně za 3 hodiny a myslím si, že už asi nemáme moc co dalšího, ne. Takže vám popřeju hezký večer. Že přesně toho Aizenu, můžeš, nemusíš, čtěte hodně, ať to nemusíme dělat. Ne. Připravujte nás o témata, já vás prosím. Přesně. Čtěte, ať si s náma můžete povídat. Ideálně si přečtěte úplně všechno, co najdete o lodích imperiálního námořnictva. To je prostě epizoda, na kterou se strašně netěším. Protože tam bude takových technických informací, že se z toho zblázním. Jo, je to tak. Tak jo, hele, mějte se krásně, hezký zbytek večera, krásný Vánoce. Díky moc krát, loučím se s váma všema, byli jste skvělou podporou, je vždycky strašně fajn vás tady vidět na streamu. Budu se těšit v novém roce, že budeme pokračovat dál. A uvidíme, co nám příští rok přinese. No. Já už bych si tak strašně rád přál nějaký klidnější rok, to by bylo tak strašně super. Uvidíme. Vy furt slibujete, tak něco slíbíme my. Hele, to bych nedělal. To by mohlo dopadnout blbě, podívejte se na nás. Jo no,
Jo, no doufám, že ty sliby budete plnit stejně jak my. No, nechci, aby to vyznělo, jako, že vám nevěřím, že neplníte sliby, jo, to bych si nedovolil, ale známe jako sami sebe. A víme, jak se prezentujeme. Takže to asi necháme, já už kecám totální sračky, takže přeju vám, ať se vám bohové kostek naklonění, jako obvykle. Yes. A jo, uslyšíme se po novém roce. Asi tak. Mějte se krásně. Tak jo. Ahoj. Čas jít. Mějte se, dobrou noc. Čau, čau. Teď jak se to přepíná. Ono se to nechce přepnout, nefungují zkratky. Nevadí, mějte se hezky, ahoj. Kvalitní závěr streamu tohle. OK, nice.